Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl Rozkecána. Sezónu máme za sebou, ale my nezastavujeme, neodpočíváme, jsme v neustálém tempu a presujeme jako Daniel James. Zdravím Velka, ahoj. Bez dovolenky, Pedri, ahoj. Ne asi, inspirovali jsme se s Pedrim a žádnou dovolenku mít nebudou. Pedri si jenom zkrátil, my jsme si řekli, žádnou si ani nedáme. Teď mluvte. Velko, o čem kromě Pedriho si dneska budeme povídat? Já doufám, že získám Golden Boya za to. No a budem si... Ty starej. Jo, talent jak Dybala, 25. Francouzi se ospravedlňují fanoušikom. Perišić dokončil svůj prestup. Mane do Bayernu, Salah ke konkurenci. Drinkwater opouští Chelsea. Velmi podstatná zpráva, cením Gabču, že mi to dala. AC Milano zmena majiteľa, Pogba, Rangnick a Lingard končia v United a už aj Juan Mata dneska bol potvrdený. Messi predpovedá, kto vyhrá zlatú loptu. Zmeny v Chelsea, Barcelona, odchody. A myslím si, že máme tu 9 tém, ale že niekde ešte zavrtáme, lebo Fabrizio Romano to tam hádže, sype tam neuveriteľné správy, takže na záver si možno môžeme prelekeť aj Fabrizia Romana a tie také najčerstvejšie news, ktoré tam má, ak na to nezabudneme, ak sa niekde nezadrhneme 3,5 hodiny. Takže... No, na čo vy? No, napríklad, na čo? Legenda. Francúzi sa ospravedlňujú fanúšikom. Mnohí priaznivci anglického klubu sa nedostali v dôsledku chaosu včas na sobotné stretnutie svojho tímu z Realu Madrid na parížskom Stade de France. Očakávaný duel sa pre problémy pred štadiónom začal s viac ako polhodinovým sklzom. Napätú situáciu pred sektorom priaznivcov Liverpoolu sa snažila vyriešiť francúzska polícia, ktorá použila aj slzotvorný plyn. Jo, aby ich tam nahnali rýchlejšie. Bežte, kľúci, hodím vám tu slzák. Cením. Asi. Jej zákrok však kritizovali zástupcovia anglickej strany i britské ministerstvo kultúry, ktoré ho označilo za hlboko znepokojujúci a vyzvalo na dôsledné vyšetrenie udalosti. Ospravedlňujem sa. Môžeme sa v týchto veciach zlepšiť? Áno, uvedla hovorkyňa tamojšej vlády, podľa ktorej žiada prezident Macron transparentný záver vyšetrovania incidentu. Chce tak predísť podobnému scenáru na nadchádzajúcich olympijských hrách v Paríži 2024. No, Paríži vol utratil všechny prachy za Mbappé a už neměl na ochranku. Je to tak? Je to tak? Každopádně, my jsme na to koukali, já jsem koukal na finále u Usaka, zdravím Míšu tímhle. A co ale jsem tím chtěl říct, tak je, že my jsme byli úplně šokovaní, jak málo tam bylo policajtů. Že prostě i Sako mi říkal, že na zápase Slovácko-Sparta bylo víc policajtů, než prostě tady na tom. Však tam byl celý sektor a tam byly dva sekuritáci, z toho jedna byla ženská, která tam byla úplně zbytečně. Aha, tady by tam nebyla, vůbec, jak to vyjde úplně na stejno. Já jsem to vůbec nevšiml, opravdu. No, tak... Kde jsi na to koukal? Na rozlučky so Slobodou. No dobře, ale program, vole. Jaký program, vole? Kámo, nějaký stream, no. Anglický. No tak to je možná tím. Tele nefungovalo klasicky, velký zápas, tele ti vypadne. Tak já jsem byl na... No moje kámo, já jsem musel asi po 3 rokoch hledat stream. Já jsem byl z toho úplně v nervoch. No jasne, na finále Ligy majstrov. Na finále Ligy majstrov, najdi stream. Ešte koko som bol akože už kvalitne akože rozjebaný. Nebudem klamať. Takže ako bolo to poriadne peklo. Ale potom som našiel celkom dobrý. Jamie Carragher tam rozprával, že Real nevyhrá Ligu majstrov. Pozdravujeme Jamieho. Real to vyhral. Jamie, ty vole, skúšanej, ty vole. Kokos. Takže vôbec som si to nevšimol. Ale prečo ten problém? Ja som koukal práve na Nova Sportu a tam... to krásně ukazovali, že tam byly záběry, jak přeskakují fanoušci, co to bylo, no prostě tu bránu, nebo plot, jak přelejzají a přeskakujou. No a chytali ho tam jeden sekuriták, ho tam chytal u toho a druhý stál u potom těch schodů nahoru. No úplný skandal, kámo, tam jich mělo být třeba 20 a byly tam dva. Na trávník skakali? Ne. Tohle bylo, dejme tomu takový to, že máš ten gate, kudy se dostáváš na stadion. A máš tam nějakou mezeru, že třeba 20 metrů, než dojdeš ke stadionu. Ok, chápem. Víš, že nemáš gate a nevejdeš hned do stadionu. Mm-hmm. Trošku jak na AC Milan, jestli si pamatuješ, když nebo na Interu, když jsme byli.
Víš, že jsme šli tím gatem a potom jsme ještě šli a až pak byl stadion. Jo, rozumím. Že to nebylo, že si neprošel a hned si nebyl na stadiáku. No a právě v téhle mezeře byli prostě dva sekuritáci, nebo minimálně ty záběry, které ukazovali na Nova Sportu, tak tam byli dva sekuritáci. Potom teda tam naběhlo komando, kde jich tam bylo snad 30, ale hrozně pozdě. Mně to přijde, jak kdyby jim řekli, tyhle nezvládáme to tady, zavolejte posily. Jakože totální amatérismus. A ty fanúšikovia, akože ja som to popravde fakt nesledoval, ani neviem túto situáciu. Ja viem, že proste zápas bol preložený, bol som z toho vynervovaný, lebo už som mal rezerváciu na diskotéke, takže som to ani nesledoval, ale oni akože púšťali pomaly ľudí a začali ľudia akože panikáriť, že to nestihnú, tak začali preliezať ploty. Jo, jo, hele, primárně šlo o to, že jim vypadla nějaká aplikace a v té aplikaci si nějaký lidi kupují, jo, přesně tak, měli tam lístky. A to znamená, že oni třeba přišli na tu přepážku a nemohli to ukazovat, že ta aplikace prostě nefungovala, takže se to asi řešilo, že jo, víš co, tam. A to znamená, že z toho hrozně bylo to zpomalený. A jestli to přelízali starý fanoušci, který měli lístek, anebo i který neměli, to už je otázka. Protože to nikdo neví, že jo. To z televize nepoznáš, jestli měli nebo neměli lístek. Ale myslím si, že to přelízali jak lidi, kteří měli lístek a byli prostě nervózní a báli se, že to nestihnou a stejně tak se tam připoutali nebo dostali i lidi z Paříže, kteří prostě využili situace a dostali se tam. No. Mm-hmm. Plus se tam ještě řešilo, že v tuhle dobu, když se tohle dělo, takže tam byly prý nějaký jako francouzský gengy, ale ne, že by tam zabíjeli ty lidi, ale takový, který jako kradou. Takže se prý, že v těchhle schrumážích, že se tam prý bylo několik incidentů, ale zase je to jenom info prostě z Nova Sportu, takže hodně velký uvozovky, nemyslím si, že to mají nějak extra podložení, to viděli někde na Goal.com a řekli to jako fakt. Já bych to bral jako s velkou rezervou, ale jenom to tak dávám do placu, že i tohle tam zmiňovali. No. Já bych tomu věřil. Já neříkám, že se to nestalo. Já neříkám, že se to nestalo, jo, ale jenom není to prostě podložený žádným, nejsou to fakta, i proto to jenom zdůrazňuju. No. Já jsem to vůbec neštudoval, jakože co se tam dialo, jakože prečo, alebo tak. Jo. Kámo, ono to jako mělo větší dohru to hlavně mělo, že potom Francouzi to klasicky svalili na fanoušky Liverpoolu, který se prej chovali jakoby špatně. A že to bylo kvůli ním, že jo. Takže se ohradila proti ním i, nevím, jestli to byla asociace fotbalová britská, a nebo vláda přímo, nebo někdo z vlády, ale poslouchal jsem podcast od Tifo, klasicky, kámo, oni tomu věnovali skoro hodinu. A oni jsou takový, že oni brutálně si hlídají čas, že nejsou jak my, že ví, že my jedeme totální freestyle, že jsme schopni se bavit o načově hodinu. Ale oni mají na jednu tému fakt 10, maximálně 15 minut a dojedou čas. A i když někdo chce něco říct, tak oni stop, jdeme další téma. Že fakt to mají takhle jako vyhrocený úplně. A oni tomuhle věnovali fakt snad 45 minut, nebo možná celou hodinu. To je nejdelší téma, který jsem kdy u nich na podcastu jako viděl, tak že možno, bylo takhle dlouhý. Tak možno byli toho přímo součástí, nemohli být na stadionu. Nebyli. Ne. Tak já jsem to poslouchal, na stadionu nebyli, Tak možno mali nějaké informace o těch anglických fanoušiků a možno se to i v Anglicku více řešilo. Hej, určitě, tak oni jsou hlavně Angláni, že jo? No právě, že možno keby som nabehol na The Athletic, teda som mal 3 dní pauzu, nečítal som absolutně nič, 4 No tak tam jsou přímo články na to. No tak verím tomu, že tam jsou přímo články na to, které se tomu nějak podrobně venují a možno vyťahují aj tieto vlády a všetky tieto veci. Já jsem bol úplně mimo toho. Já prostě blikalo, že 15 minut delay, potom 30 minut delay, vrajím, ty kokso, tak to už je jakože hodně, vieš, takže... Povedané, že niečo fanúškové, nedostali sa na štadión. Ja som si prv myslel, že keď odložili prvých 15, tak si vravím, že asi, že tí hráči prišli neskoro, že ich zase tam nejako zdržiavali tí fanúškové, alebo hádzali nejaké tieto veci. Ale toto som fakt nečakal. No, takže ako veľká blamáž ze strany Francúzů nebo Paříže. Bolo to fakt totálne neprofesionálne. Francúzov skôr, no. Jakože Paríž, myslím, jako ne Paríž klub, myslím, hej. No ne, jako Paříž klub, ale prostě, dejme tomu Francouzů, jo. A nebo prostě lidí, kteří to měli na starost, což vlastně byly Francie, Paříž, no. Dejme tomu Francie, jo, prostě obecně, no. Takže jako extrémně neprofesionální a na takhle velký zápas být takhle nepřipravený, to je za mě je to fakt šílený. Já chápu, že může spadnout ta aplikace, ale já když jsem viděl, kolik tam bylo policajtů versus kolik prostě chodí fakt tady na normální zápas, nevím, Sparta Slavie, co jsem, jako by, já jsem na to byl dvakrát, jo, ale i tak prostě na normální zápas tam bylo víc policajtů než na finále Ligy mistrů. To je za mě úplně neuvěřitelný. Mm-hmm.
Takže to jenom takhle, že to prostě byl jako velký fail. Naštěstí se to, já jsem rád, že se to odložilo hlavně kvůli těm lidem, kteří tam byli, protože představ si, koupíš lístek na finále Ligy mistrů a přijdeš ve 30. minutě. No tak jako víš, jakože... Nepoděkuji. Víš, no ty vole, měl bys nervy jak debil, ani bys si to neužil vůbec. No, protože víš, že zaplatíš za to raketu, fakt raketu, ještě není vůbec jednoduchý ten lístek dostat a sehnat ho. A teď si vem, že prostě neuvidíš jako třetinu zápasu, že jo? No, hlavně keď si nějaký priekupník, alebo kúpeš to nějakého priekupníka, tak fakt za to zaplatíš raketu. Ale napríklad, ja nechcem rozprávať cenu, ale viem, koľko za to zaplatili chlapci z Hala Madrid. A aha, potom si povieš, že futbalové cestovky ako ľudí zdierajú. Ale potom ti poviem, nechcem rozprávať, lebo Marek by asi tiež nechcel, aby som to povedal, ale... Okay. Z tej ceny ťa fakt akože si povie, že čo? Iba tak málo? Na finále Ligy majstrov? Poďme, vieš. No jasný, ale protože sú fanklub, že jo? No jasné, ale tak inak sa k tomu lístku je veľmi ťažké dostať. Jedine cez tie fankluby sa na finále Ligy majstrov dostaneš, lebo lístky dostanú nejakí sponzori, blá, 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 potom nejakí Francúzi možno, hej, nejaký a tak, nejaké tieto vlády a neviem, všetky títo papaláši. A potom to ide vlastne medzi fankluby Liverpoolu a Realu. Marek mi rozprával, že Real má neviem koľko tisíc fanklubov. Teraz už nepamätám si číslo, možno 3 tisíc alebo koľko. A hej, tí fankluby si o to môžu požiadať a potom vlastne ten Real vyberá, že ktorému fanklubu koľko lístkov dajú, hej. A len v Madride tých fanklubov myslím, že vyše 300. To by ma Marek asi opravil. Hej, tyže keď každý fanklub si o to požiada, niekaždému vyhovejú, niektorému dajú veľkému fanklubu, ktorý odoberá pravidelný lístky, dajú možno 15 lístkov, niekomu 20, 30, niekomu 2, 3. Marek dostal napríklad 2 lístky. Hej, jak Hala Madrid, Slovensko stali 2 lístky. A tých fanklubov je tisíce, hej. Liverpool má tisíce fanklubov, takže k tým lístkom sa je fakt aj ťažko dostať. Ale ceny vôbec nie sú strašidelné. Ale musíte poznať tých ľudí alebo byť členom fanklubu. A, ako, je to náročné sa k tým dostať. No jasne, ale teď si predstav, že když si dostali na Slovensku dva lidi z toho fanklubu, tak si vem si, že to každý z toho fanklubu chce jeť. Úplne každý. Jasne. Takže dva je extrémne málo a práve proto sehnať ten lístek je obrovský problém, náročné, když jasné. Seš člen toho fanklubu. Súhlasím, jasne. Takže je to náročné a potom logicky príde ten priekupník, ktorý vlastne teoreticky môže byť aj členom nejakého fanklubu. Jo. A on si povie, no dobre, tak je tých lístkov málo, ja ti ho dám za 1500 eur. No, i za víc možná, že jo. I za víc možná. Hej, lebo určite sú fankluby, kde tých lístkov dostali viacej, možno tie madridské dostali aj 30, 50. A podľa mňa vždycky sa nájde nejaký špekulant, ktorý jednoducho chce na tom zarobiť a povie si, ja, tak ja si to pozriem tuto na Santiago Bernabeu, budeme pozerať na tých veľkoplošných obrazovkách, potom sa rozvíjeme v meste a nechce sa mi ísť do Paríža, tak nejdem, vieš, radšej to predám a mám mesačnú výplatu, možno dvojmesačnú výplatu. Vieš, to je jak tí socio z Barcelony, kámo. Hrdý socio z Barcelona, nadávame Dembelemu, že aký chce plat, všetko a potom prídu frankfurtskí fanúšikovia pred štadión a predávajú im lístky za 200 eur alebo za 300 na Európsku ligu. Chápeš? A najväčší srdciari, socios, čo vlastnia klub pre Boha a predávajú lístky za 300 eur. Potom tam je 50 tisíc fanúšikov Frankfurtu. Hej, no, takže... Srdca žije jak Rúny, no. Takže asi toľko, no. A niečo si chcel povedať, som kde do toho skočil. Jo, no... Kokos teďka, ani já nevím. Už vím. Hele, dejme tomu, že máš dvě varianty, jo. Buď bys šel na finále Ligy mistrů za 300 euro, jo? Mm-hmm. Takže ty bys si zaplatil 300 euro a šel bys na finále Ligy mistrů. A nebo bys si dostal 2300 euro a nešel bys. Mm-hmm. Co bys si vybral? A ve finále by byl Manchester United. Vím, nereálný, ale prostě, aby to bylo tak, že je to tvůj klub prostě. Já bych som asi šel. Určitě bych som šel. Já taky, já určitě bych šel, lebo taky, 100%. Jako. Finále Ligy majstrov, to je prostě historický jako, okamih. Taky, jako takhle, kdyby nehrál můj klub, tak nad tím přemýšlem. Je ale to, v momentě, kdyby hrál United, tak 100%. Je to dost možné, například, že myslím si, scénár finále Ligy majstrov je Liverpool City. No, čo, tak to bych tam vôbec nepotřeboval, bych to bych prodal za liter. Vieš, čo by som tam, akože, chápeš ma, ako
Keby tam už bol napríklad, neviem, Real City, alebo niekto, vieš, už máš komu fandiť. Ne, kámo, ja bych stejne nechtiel, ja bych nešiel, ja bych to 100% prodal, i za normální cenu, ja bych nechtiel byť na stadionu, když vyhraje Liverpool nebo City Ligu mistrů. Ako ja som povedal možno blbosť, ale že keby tam už bol aspoň tým, ktorému vieš nejako fandiť, alebo jaký sympatický, alebo je to na nejakom peknom mieste, ja neviem teraz, nenapadne mi, napríklad je to na Camp Nou v Barcelone, vieš, že aj spojí sa s nejakou dovolenkou peknou, tak akože neváham, hej, alebo keby je finále, neviem, Barca, kámo, Real, El Clásico, alebo to je jedno. No dobře, tak to jo, tak to jo. Kdyby to bolo mimo City a Liverpool, tak je to nieco iného, ale ja bych nechtiel bych riskovať to, že proste tam budu koukať na to, jak tam, ty vole, běhá Guardiola s trofejí pro Ligu mistrů. Asi, to áno. To se mi nelí. To bych 100% bych to prodal, jako určitě. Ale kdyby to bylo United, ty vole, tak žádný případ bych to neprodal. No. A stejně tak i zápas, že kdyby byla, nevím, Paříž, Barca nebo něco takového, tak bych to prošel. A hlavně, když jsme na takovém zápase ještě velkom nikdy neboli, chápeš, to je. Přesně, a takový zápas ani vůbec víš, kdy jako byl, bude, víš, jak to myslím. No právě, že finále Ligy majstrů je fakt něco velké. Čo mečně finále Ligy majstrů, majstrovstva světa. Ale, za mňa ne, kámo. Ale, za mňa je Liga mistrů víc. No, je to víc, ale ako víc to je, keď tam je ten tvoj tým. Ale predstav si, že by Česko bolo vo finále majstrovstva sveta. No dobře, tak to je něco jiného. Ale dobře, ale dám ti dva scénáře, jo. Je finále mistrovství světa, Francie versus Španělsko, nebo finále Ligy mistrů, Barcelona versus Paříž. Na co bys šel spíš? Finále majstrovství světa. Tak to si blázen, fakt jo. Lebo to je World Cup, to je raz za 4 roky, kamarát. Ligu majstrov môže ísť kedykoľvek, ale World tak Cup... Tak ja ne, kámo, teda no. Ja 100% jako jednoznačne bych šel na Ligu mistrů. Tak ale tím, že mě ty repre moc neberou, ty vole, mně i přijde i ten fotbal v té repre je takovej pomalej, ty hráči jsou nesehraný, je to nezáživný často. Ty vole, nevím, mě ty ale repre, World mě, Cup ale takhle, finále, kdyby hráli Portugalci, tak je to něco jiného, jo. Kámo. Ale... Nebo Češi, ale tak, nebo i Slováci, kdyby hráli. Víš, že kdyby hrál někdo z těchto tří, tak jo, ale takhle, ty vole, já nevím. Kámo, ne, radši bych si vybral. Kámo, ta atmosféra tě úplně rozoserí na bomby, podle mě. Hele, to jo, ale to i na finále Ligy mistrů, že jo? Kámo, tak nevím, či na finále Ligy mistrů. Ale to je asi tím, že já mám rád kluby prostě, no. Jako já mám těž rád kluby, já těž prostě reprekašlem, ale prostě majstrovstva světa jsou majstrovstva světa. A ako spovedať si niekedy tak na dôchodku, že kámo, vnúkovi, že ty vole, tak ja som bol na tých majstrov sveta na finále, tak to je kámo, oveľa viac ako Liga majstrov. Finále majstrov sveta, tá zlatá trofej, jak to niekto dvihne, chápeš, raz za 4 roky, za mňa jednoznačne to prekoná Ligu majstrov, ako finále myslím. Chápu. Jo, ale ja s tým asi ako souhlasím, že dáva to smysl po všech stránkách, logicky, ale proste fuj, to sú tie repre pro mňa nejsou tak atraktívni, no. Tak za mňa majstrov sveta jednoznačne vyhrávajú, akože ja proste už teraz sa teším na Katar 22. Jako to ja sa taky teším, ale není to proste za mňa úplne to ono, není to za mňa úplne ono. Ja pravde plánujem ísť, tak snaď mi to vyjde. Jako to ja bych taky ráčel, to jako zase to není, takže by mě to nezajímalo, nechtěl bych, jo, ale takhle, kdyby tam hráli Češi nebo Portugalci, tak je to něco Portugalci jiného, tam sú a dokonce ja som pozeral lístok na oficiálnej stránke. A za veľmi priaznivú cenu. Argentína bola drahá, tie Saudské Arábie boli drahé, tie krajiny, ktoré sú blízko, hej, že logicky tam bude záujem, boli dosť drahé. Ale myslím, že to bol zápas Portugalsko-Dánsko alebo niečo takéto. A tam boli fakt lístky za veľmi, veľmi priaznivú cenu. A jednoducho je to v Katare, teplo, november, vieš, to je také, že... Jo, je to taká dovolenka, dovolenka celkom a tak, takže to by som fakt chcel ísť, no. No, to by sme sa ty vole mohli domluviť, že kdyby si šiel na Portugalce, tak bych šiel. No jasné, tak nejaké európske mužstvo, vieš, alebo Brazília, Argentína, niečo také, už poriadne. Aj keď iba na skupinu, ale proste je to Katar, je tam teplo a je to World Cup a ďalší World Cup. Je 2026 a to budeme starí kokoti už. A... čo budeme točiť Hlas Lidu, ale Dybala Univerzál tričko v 30-ke. No ty, ja nie. Ale je to proste... Ja myslím Dybala. Ale je to v Severnej Amerike, kámo. Tak tam bych sa podielal rád, ale no. No ako jo, ale akože to je tiež tak, akože tiež od prdel riadne, ty vole. Jo. Víza, všetko vybavovanie, je to prdel, hej. 2030, to už je 8 rokov, to bude mať 33 prebova, že to už, ty už máš skoro na 40-ku, budeš mať kamarát.
Ty to z nepřeháněj, vole, to jsem o 3 roky starší jak ty, vole. No, však možná 36, nebo 36 je na 40. Takže, ty si kreter. Takže to sa nezdá, ale akože fakt ten Katar, akože 4 hodiny letu, to nie je až tak hrozné, ale no chápeš potom, kedy sa dostane najbližšie na World Cup, fakt ako možno v 30. To je, neviem, to ten Katar musíme nejako vyšpekulovať, no. No, tak mohli bychom jet. Já bych se domluvil s kámošem právě, který taky by určitě chtěl jet a on je i dobrý přes... Dneska jsem se s ním zrovna viděl s Jordym. On i jako přes letenky a tak, jakoby, že ví. Tak bys, a on kouká na fotbal taky mega. Takže bychom jako mohli jet s ním, no. Mm. Nebo nějak společně, víš, takhle jako. By se nás domluvilo víc. No, jasné. Proč ne? Jako, nebráním se tomu. A každopádně zase jsme tady 20 minut a vole, nevím, jsme ani u druhé témy. Ale jak se říká, Perišić dokončil přestup do Tottenhamu. Inter váhal s nabídkou nové smlouvy, čehož využil Tottenham. Manažer Antonio Conte si prosadil příchod svého bývalého svěřence, jenž mu loni pomohl k zisku titulu. Perišić podepsal se Spurs kontrakt do roku 2024. Takhle se k důležitým hráčům nechováte. Nečekáte do poslední chvíle, řekl Perišić před 2 týdny, když Interu 2 góly zajistil výhru v domácím poháru nad Juventusem. Kámo, víš, co je prdel? No. Že když Conte trénoval Inter, tak Perišić je poslal na hostování, že ho nepotřeboval. Do Bayernu tehdy. Jo, do Bayernu, to je pravda. On se v tom Bayernu chytl a pak na tom wingbacku jako se byl fakt dobrý, takže jo, to jako... A popravdě i tuto sezonu byl famózny na tom wingbacku. No, teď byl úplně brutální. Takže no. Byl úplně brutální, takže za mě skvělý nákup pro Tottenham. Pozdravím tímto Dana, který tvrdil, že z talianské ligy nikto nebude chodit do Tottenhamu, že proč by to robili. Už prestupil Bentancur, Kulusevský a Perišić, už mám 3 hráčů. On tvrdil, že neprestupí ani jeden. No a Dan hodně zkušeně. Jo, Dan hodně zkušeně. Čekám na fotku. No, fanoušci City, no, jsou ty růžové brejle. Čekám na fotku v drese United stále. A... Dres Pogby. Nie. A... Čekám na fotku teda v drese United, no a že týka Perišića skvělý nákup. A teraz naľavo, aj interucky napravo môže hrať. Vieme, že pravá strana možno nie je ideálna. Ľava Reggie, Perišić. No akože brutálny nákup. Akože Tottenham. No ja som vedavý, ako budú ďalej pokračovať. Hlavne akí stopery tam prídu, ale Perišić, neviem ako mu sadne anglická liga, ale je to závodník, odmaka to je proste hráč Conteho. Sice ako si povedal, vrátil ho, hej, on ho poslal do toho Bayernu, že ho nepotrebuje a možno tam veril viacej Hakimimu a tým ďalším wingbackom, možno si ho nevedel predstaviť na tom wingbackovi Conte. Youngovi. Ale vidíme, že Perišić a wingback jednoducho ide dokopy a ja som to vravel asi už pred 3 rokmi, že dajte mu, skúste ho tam, že ten chlap je na to ako stvorený. A nakoniec vidíme, že to presne stalo. Takže Perišić na wingbackový závodník, bude tam lietať ty vole na tom kraji, ten Tottenham. A mňa neprekvapí, ak bude úplne že pravidelne v základe. Otázka, či na ľavej alebo pravej strane. Tak neviem, jestli úplne Reggie ho posadí, ale akoby na tý pravý strane je to veľká šanca, že by hral v základu. No. Tam je Emerson Doherty šiel celkom nahor, ale zas asi... Emerson je úplne v prdele. Emerson níž, Dohertyho by asi tiež mohol skúsiť posadiť. Určite, ako pokus bude hrať také v Interu, tak ho určite posadí. Jo, asi áno. Ale vravím, môže na ľavej strane hrať, pretože Perišić je obojnový futbalista. Ako skôr hrá zľava v tejto sezóne, ale zase na pravom mu to tiež nikdy nerobilo až taký problém. Však on proste aj tak je si to tak, dáva. Jemu to je úplne jedno, on je obojnohej. On je obojnohej, takže skvelá posila pre Spurs. Akože Liga majstrov, no. Čo si budeme rozprávať? Zdvojiť posty treba. Je to tak, no. Je to tak. Takže Conte i zůstává, no. To je taky důležitý info. No, zatiaľ. Počkaj, ak mu predajú Kanea. V auguste, posledný game prestupáku. 1. septembra Conte skončí. To je král. Prodaj Kanea do Arsenálu. Ale len to som sa povedať, že vidíte, že fakt prestup, akože príde športový rejkel z Talianska, ešte aj manažer a vidíš, že jednoducho tá linka začne fungovať, že proste, že ten športový riaditeľ proste má tie kontakty v tom Taliansku a že berie si tých hráčov. Fakt, to je jednoducho neuveriteľné. No je to tak, no je to proste o kontaktech, brutálne. To je stejně jako prostě obecně život, je to o kontaktech, hrozně moc toho, koho znáš a tak. A teďka je to tak, že ty hráči z Itálie budou chodit do toho Tottenhamu, no, minimálně dokud tam bude Conte. Conte a aj ten, bože, na... Paratici. Paratici. No já jsem právě z toho vycházel, hovorím,
akože dvojica Paratici Conte, to jednoducho tí hráči tam musia chodiť z toho Talianska. A zase poďme si úprimne, ako smejeme sa všetci Tottenhamu, ale je to veľký klub, je to atraktívny klub, zvlášť s Contem. A keď majú Ligu majstrov, to je atraktívne a to si môžu fanúčkovia Chelsea, Arsenalu, neviem koho nahovárať, že je to iba Tottenham, ktorý nevyhráva trofeje. Ale jednoducho Conte, Paratici, Linka zafunguje a idú bomby. A nevrajme teda, že Perišič je úplne nejaký hviezdny hráč, ale zaujímavé meno, bojovník, na wingbacka dokonalý, proste pasuje tam do toho Tottenhamu. Nie je to nákup. Je to tak, a je to takový, že jde hrát o čtvrtý místo do Itálie, teda do Anglie, výměnou o to, že měl bojovat o titul příští rok. Že? Přesně tak. To těž o něčem asi hovorí, ne? No a to je přesně, hele, ono občas se v komentářích objeví, že až moc upřednostňujem tu Premier League a tak dále, ale kámo, dovedeš si... Můžem další příklad, keď už si pri tom, no. Keď si načal. Diego Carlos z Sevilly do Aston Villa. To je úlet, do Aston Villa, kámo, to jsou v druhé polovině tabulky, to je masakr. A tam je dovedeš si, dovedeš si představit, kámo, že by Diego Carlos se koupilo Sassuolo? No. to víš jak? No presne. To je úplně šílený právě. Takže to je o tom, že oni lidi často, ale jo, je to v těch komentářích občas, že až moc jako hypujem Premier League, že to je až moc a tak, jako přestřel, že Ligu mistrů tady vyhrál Real Madrid a tak dále. Ale ono... To je, že kdyby jsme my víc streamovali nebo víc dělali podcasty v době Realu a Barsy, tak by jsme úplně takhle stejně hypovali Real s Barsou. Jasné. Jenomže v té době jsme tolik jako nehypovali a teďka je prostě v trendu nebo v kurzu Premier League. A další jako zajímavý fakt, tak Juventus, kámo, já jsem ti to posílal, já to najdu, abych neplácal divný čísla, ale úplně přesný najdu. Samuel Filkovský. The legend. Juventus. Mně se teda nespomínám, co jsi mi posílal s Juventusem. Jo, jo, posílal, mám to tady. Juventus za letošní působení v Lize mistrů získal 78 milionů euro. Pro porovnání, čerstvý nováček Premier League Nottingham Forest dostane za účast v anglické lize 150 milionů euro. To je skoro dvojnásobek. Za účast v Premier League, bez ohledu na to, to je minimum, těch 150 je minimum, který dostanou. To je pokud budou poslední a sestoupí, tak dostanou 150. Ne, to už dostali 150. Nebo takhle, sorry, dostali. Dostali za to, že postoupili a dostali a vlastně, 150 milionů. A vlastně na konci sezóny, pro toho, ako dostanou ještě zlatý padák. Pro toho, ako sa umiestnia, tak vlastně dostanou peniaze. Že keď jo, ale umiestnia. Když se stoupí, tak dostanou raketu, furt. A myslím, že za každé miesto je to o 2 milióny naviac. Tak sa mi to zdá. Jo, hej, to už neviem. Alebo o 4 nejako takto je to odstupňované. Ale proste oni, keď zostúpia, tak zase dostanú nejakých 150, možno ďalších, alebo koľko. Hej. Přesne tak, no. A to je práve to, proč ta Premier League tak moc jde nahoru. Vem si, že Diego Carlos, to je proste hráč, ktorý by mohl jít asi, OK, ne do Realu, ale do Barcy úplne v pohode. A hrál by tam v základu dosť možno. Však on hral reálne v tejto sezóne 45 zápasov a odohral skoro 4000 minút za Sevillu. No. To nie, že bol lavičkár. Však on, Diego Carlos, žil Conde, dvojica. No jasne, tak to bylo jako to není žádný náhradník. To je jako jejich hlavní hráč. On, víš co, on minulý rok se spekuloval, že půjde do United nebo do Chelsea. No jasné, no jasné, já se to pamätám. To, jako primárně se řešil ten Conde, ale řešil se i ten Diego Carlos. Jako. No. A tohle je právě ukázka té síly anglické ligy. Vem si, že Boubacar Kamara jde taky do toho, do Aston Villa, že jo? No, jako Aston Villa, prostě... jak dodám, že Aston Villa je jeden z těch ambicioznějších týmů v Premier League, který má peníze a míňa peníze. Jo, kámo, ale aj tak prostě ten tým reálně skončil na kolko místě? Teraz... Nevím. Na 14. To je úlet, kámo. Se podíváme, kdo skončil na 14. prostě v tom. V iných ligách, poď. V iných ligách. No, to by mě fakt zajímalo. Ty choď napríklad Taliansku a Španielsku a ja pôjdem Francúzsku a Nemecku. Yes. V Nemecku je to Augsburg. Aha, hele, v Itálii to je Empoli.
už vidím Diego Carlosa, jak běhá v Empoli, kámo. A v... To Sassuolo jsem přestřelil, ty byly 11. ty vole. A v Ligue 1 14. mužstvo Angers. No. Podívám se ještě do Španělska, La Liga. Kus to tady nechce najít, kurva. Jak se, kámo, píše La Liga? Jakože já jsem do La Liga vyhledal. Já to mám v Flash Score už. Já to cez Flash Score pozerám, to je lepší asi. 14. mužstvo La Ligy Espanyol. No. A teď si představ, že by šel prostě do Espanyolu. Ale len podotkujem, že 13. bolo Elche, 12. bolo Vallecano a 15. Getafe, hej. No. To je prostě masakr. A do těchto týmů by v životě ten hráč nešel. No chance. A to podotýkám. A nebo si víš, že kámo, počkej, a jaká byla Sevilla? No, čtvrtá, ne? No, čtvrtá. Tak teď si představ, že Kane by šel, ty vole, do Empoli. Ale tak to je trošku jako, že prestrel, hej, ale... No, není, je to čtvrtý tým v anglický lize. Dobre, ale Kane, 14. Je, jeden týmu lize. Kane je jeden z nejlepších útočníků na světě. No dobře, dobrý, tak ne Kane. Ale kámo, kdo je nejlepší hráč Sevy? Kunde a Carlos. Kdo je tam víc než oni? Rozmýšlám. Nebo dobře, hele, i když dáme pryč Kane'a se Sonem, jo, tak dobrý. Tak půjde do Empoli Romero stoper. Joris do Empoli. Nebo... Højbjerg prostě. Nebo Kulusevsky. Víš, že těch hráčů tam je prostě právě ranec, že jo? A dobrý, když dáme pryč tu dvojku Kane Sony, která je prostě jako nejlepší tam, no. Ale tyhle borci, že by šli do Empoli prostě, víš, že to je absolutně nereálný. To je brutálně nereálné, to ani nejde, jakože... No nejde to porovnat. By jim vzali, ty vole, ten přestup by je stálo, ty vole, pětiletej rozpočet, ty vole. No. Souhlasím, jakože... Takže proto je Premier League tak daleko právě. A to ještě dodám, že Sevilla další rok má jistou skupinu Ligy majstrů. No. To je úplná šílenost, že oni budou hrát skupinu Ligy mistrů. A on je do 14. a zatom vyli ku Stevemu Gerrardovi. No, který trénuje rok, ty vole. A možno za to Sevilla akože má nějaké finančné, že potřebují se někoho zbavit, alebo něco. Ale to jde o to, že ten hráč si vyberie Aston Villu. Chápeš? No jasne. To je úplný úlet. A to ještě nezabudajme. Aston Villa kúpila Kamaru, kterého vlastně chcelo je Atletico Madrid. No Atletico ho odmítlo. Mimochodom, Kamaru chcel aj Ralf Rangnick, to povedal Fabrizio Romano vo svojom videu, hej, že on ho akože veľmi obdivoval, samozrejme Wigan United ho nechcelo, ako Zakariu, to tiež povedal ho Fabrizio Romano, k tomu sa ešte dostaneme. No a veľká téma je aktuálne aj Luis Suárez do Aston Villa. Dobre, Luis Suárez je hráč, ten už je starý, je, už ma, je nejako starý alebo niečo, ale stále je to Luis Suárez, ktorého minulý rok chcel Juventus. No, jako jo, když to vemeš takhle, tak jo. No. A rok zpátky vystřílel Atletiku ligu, že? Ligu. Ako já vím, rok vo futbale, zvlášť pri týchto starších hráčoch, je veľa. Ale stále je to Luis Suárez, ktorý by možno ešte niekde v talianskej lige v nejakom Interi robil prvého náhradníka, alebo možno by ešte hrával. Kámo, vem si, že Čiko tam hraje v základu, že jo? No, tak Luis Suárez by nehral, kamarád. No práve, to no. By tam potom aký v základu, že jo? Místo Jacka. No, takže ako viem, Jacko tam je asi kvôli tej výške hlavne, hej. Ale jednoducho no. Suárez aj v tom Juventuse, však on by pre mňa aj teraz tam mohol robiť cover za Vlahoviča. Úplne v pohode. Úplne v pohode. A to ešte by aj niekedy hral základ s ním. Mm. Takže to, ako ja viem, že mnohí fanúšikovia akože tých iných lík to nevedia nejako prijať, ale proste je to tak, Premier League je jednoducho najlepšia. Je, to sú jednoducho fakty. To je naprosto suverénne. To je nespochybniteľný fakt. A to ešte uvidíte, keď sa Newcastle rozbesní náhodou, tak on tiež začne vykupovať ty vole Newcastle, začne vykupovať tam hen borcov ešte tiež zo Sevilla, alebo z kade, z týchto top tímov, z francúzskej, top, z Marseille, alebo koho. Úplne bez problémov. No úplne bez problémov. A to jednoducho je tak. Je to tak. Nezrobíte s tým nič. Toto vidíte, ako Diego Carlos, borec, čo má hodnotu 50 miliónov na transfermarkete IG do Aston Villa. Z týmu, ktorý má hrať Ligu mistrov příští rok. Vo veku 29 rokov, vo svojom prime skoro, ide do Aston Villa. No dnes skoro, je ve svojom prime. Je vo svojom prime, do Aston Villa. Ty pičo. To je úlet, no. To je brutál. To je úlet. To je totálny úlet. Poď, Maného.
Takže tak sme sa dostali ku Diegovi Carlosovi, vlastne z témy Perišiča. Mane do Bayern... A tak nevadí. Mane do Bayernu, sa ľahké konkurenci. Sadio Mane sa údajne dohodol s Bayernom Mníchov na trojročnom kontrakte. Ostáva teda na oboch kluboch, aby dohodli prestupovú čiastku. James Pearce. Pokiaľ nedostane Mo Salah výrazne vylepšenú ponuku novej zmluvy, má v úmysle odísť v roku 2023 zadarmo a rád by naďalej zostal v Premier League. Salah by bol ochotný podpísať nový dvojročný kontrakt, ak by boli podmienky správne. Nehľadá istotu štvoročnej zmluvy. Je profesionálom, ktorý je presvedčený, že bude pokračovať na najvyššej úrovni aj po 30-ke, povedal vlastne James Pearce. Začneme asi Manem. Tam za mňa najväčšia otázka pri Manem, že čo je vlastne akože Mane za hráča, akože myslím tým štýlom, že berú Maného kvôli tomu, že levo odchádza, že ho proste vedia, že, že ho neudržia, alebo je to hráč, ktorý proste iba príde a bude hrať aj a leva tam ostane vlastne tiež, lebo ho nepustia. Za mňa je Mané na křídlo. Že myslíš, že to môj... na levu to nemá žiadny vplyv? Nemyslím si. Fakt si nemyslím. Ja si myslím, že pokud odejde leva, tak přijde klasický útočník. A za mňa, ja som sa o tom teďka bavil v metru se Sakem, když sme jeli z toho turné. A jako ja som přesvědčený o tom, že pokud Bayern pustí nakonec levu, což si myslím, že se nestane, ale pokud ho pustí, tak půjdou po Ronskovi. Ja som dneska práve čítal vyjadrenie jedného novinára nemeckého, myslím, že to bol z Bildu alebo skade, a povedal, že nie je to v hre vôbec. Že no, Ronaldo a Bayern nie sú akože vôbec v hre. No, ja si to úplne ako nemyslím, ale uvidíme, uvidíme. Ja si spíš myslím, že ho jako vôbec nepustí a že tam dokončí tú smlouvu leva. No. A ďalšia otázka je, že OK, vravíš teda, že za Lewandowského nie, ale vieme, čo sa aktuálne deje s Gnabrym. Borec berie 8 miliónov, chce zvýšenie aspoň na tých 15-17, čo som aspoň zachytil, čo má vlastne Coman a spol. A je tam údajne problém, že oni mu dávajú nejako málo. Takže Mane môže byť ľudia aj za Gnabryho. Gnabry možno no tak si, to ja si práve myslím. Tak ako s tým ja počítam. Ja si myslím, že Gnabry práve odejde. Tak to je tým, když přestřelíš plat Comanovi, že jo. Comanovi úplne ustřelili a přirozně Gnabry bude chtít stejně, že jo. No, když Coman tam dá 3 asistence za rok, víš co, tak jasně, že Gnabry bude chtít jako taky čísla. Jediný rozdíl mezi nimi je, že nedal gola hlavou ve finále Ligy mistrů, že jo, na Gedzeho. No, právě. Ale jinak v tom žádný rozdíl není, Gnabry je ještě byla produktivnější. Takže no. Mane možno za toho Gnabryho, že s tím asi nějako rátají. Jo, jo. Ani bych se nedíval, kdyby to ve finále byla výměna, ty vole. Že Gnabry do Liverpoolu? Nemyslím si, že úplně, jako není to žádná, nikde jsem to nečet nebo tak, ale dávalo by mi to logicky smysl. Ze strany Liverpoolu taky. Gnabry gólovej, no. Jo, jo, Gnabry je dobrý, samozřejmě Mané je lepší, to je jasný, ale... To je jasné. Ale jako je to fajn varianta, která by nebyla drahá. A víš, že dejme tomu, že by Bayern koupil Maného, k tomu by přidal 15 mega a dal by jim Gnabryho... Myslím, že Gnabry bude zaujímavý pre veľa tých tímov, pretože to pravý krídelník, gólový, taká Chelsea, prečo by sa toho Chelsea nemohla zapojiť. Či vole, brutálne. Brutálne, akože úplne. Obrovská posila pro neho. Určite, áno, práve ten Liverpool, ak by chceli nahradiť nejako Maného. Ja už som spomenul Real Madrid, úplne v pohodičke variant za takéto lacné prachy. To tam ešte nám ostáva. Tieto asi tri tímy mi tak napadnú. Arsenal teoreticky. Jo. Prečo nie? Pepe sa nepresadil. Kámo, ne, do Arsenalu nepôjde. Prečo? Proč by tam kurva chodil? Neviem, ja už som to čítal o tom, že by sa mohli o neho zaujímať, že by sa mohol vrátiť. Tak ako to, že oni sa zaujímajú, je istý, ale proč by tam kurva chodil k Gnabry? Keď nebude mať nejakú inú ponuku? Ale to je úplná blbosť. Myslíš, že bude mať? Gnabry neměl? No určite, kámo. I jako nevěřím tomu, že Gnabry skončí v Arsenálu, ty vole. To by byl fakt blázen, že by šel z Bayernu do Arsenálu. To by bylo jako ty vole. No lebo z těch lepších, týmů je vlastně v hře podle mě iba ta Chelsea. Určitě. Real, pre který to jednoducho, jakože my o tom můžeme rozprávat, ale Perez si myslí určitě něco jiné. Ale za mě by to byl dobrý ťah, ale podle mě Gnabry nie je, Gnabry nie je hráč Perezov, ale akože dávalo by to pre mňa zmysel, ale nie je to Perezovina, takže tomu neverím. Ale dajme tomu, že ostáva stále aj ten Real v hre nejako. Itálie.
Ty vole, Itálie, kámo. Kto tam hrá na krídla? Juve nehraje na krídla. No, to sú také skrídla wingbacki, čo ja viem. Ako už keď sa vráti Kiesa, asi moc na výber mať nebudú, ale... No. Čo ja viem. Neviem, v tom Juve by to nemuselo byť ako špatný, no. Neviem, Juve, kámo, Juve ale ja bych... Juve AC. Ja, no, a já si myslím, že vole, jako upřímně bych na Brim, tak radši podepíšu za méně peněz a hraju v Bayernu, než abych šel do Arsenálu, ty vole, tam ty pičo v nejlepší sezóně za posledních 10 let skončili pátý, ty vole. Z nadsázkou pověst se... trošku, no, že by to tak nechytali za slovíčka, hej. Jo, dobře, jasně, s nadsázkou, ale je to nejlepší sezóna za jakože, víš, že úplně se hypuje, že to byla brutální sezóna a skončili pátý, ty vole. Tak co, až se jim nebude dařit, tyhle, tak to budou za Aston Villou, víš, jak to myslím. Mm-hmm. Jako samozřejmě trošku přeháním, jo, ale za mě jako jít za Bayernu, který je top 3 klub na světě, nebo top 5 maximálně, ty vole, do Arsenalu, který není ani top 5 v Anglii, je docela úlet. Mm-hmm. Ako Juventus by mohl být celkom. Jo, Juventus i to AC podle mě, ale tam zase... Ano, AC otázka... to budou malé financie, čiže mu dají maximálně 6 milionů. Mm. To si ešte pohorší. Práve, že teraz má v Bayerne 8 a chce viacej, tak to AC-čko pre mňa absolútne nepripadá do úvahy. Jedine, keby tí noví akože majiteľia investovali nejaké, ale je tu nejaké fair play a ďalšie veci, hej, že to nejde len tak teraz, že môžeš. No, jasne, no. Hej, ale tak akože, či ja viem, či to AC-čko kámo je nejako viac príťažlivejšie ako Arsenal. Ja viem, že vyhrali titul, ale nemyslím, že to je fakt viac príťažlivejšie ako Arsenal. Neviem, no, ako... Navyše, keď nabrý už to... bol v Premier League a tak, možno by som tam chcel vrátiť, dokázať niečo, neviem. A to jo, hele, ja bych úplne chápal tú Chelsea. Tam by to fakt dávalo smysl Chelsea, po všech stránkach. Chelsea bola veľmi dobrá, no. Tam by si... A stejne tak ten Liverpool, taky by to dávalo smysl po všech stránkach. Taky víš, co Borec, co môže zahrať úplne všude, je mu to jedno, pravá, levá, útok. Trošku by si Liverpool pohoršil, ale na druhej strane mal by hráča. No jasne, měli by hráče prostě, a tak jako určitě by si pohoršili, ale horší než tam hrát s nikým, že jo? Nebo mít tam, víš co, prostě odejde Mané, zůstane ti tam Firmino. Souhlasím. Mimochodom, já vím, že tuto tému nemáme, ale ono je to už trošku akože staršie, ale ja tak som nejakú si začínam myslieť, že tým Nemcom trošku akože začalo hrabať v tých hlavách. No. Lebo robia veľmi zaujímavé prestupy sa tam dejú v tej nemeckej lige. Ja neviem, či si to zachytil. Ty vieš, kde myslíš hrať... Gintera? Gintera. Cože? No, presne Gintera myslím. Úplnej blázen. Ako ja viem, že vo Freiburgu začínal kariéru. Ale že sa vráti do Freiburgu v 28-čke? Magor, když ho chtiel Bayern, Inter a tak. Jako jasne, nebol by tam číslo jedna, ale ja bych hračil to v Gladbachu, ty vole. Čo, on je reprezentačný stoper a on je do Freiburgu? Ja som poprvé nečítal nejaké vyjadrenie, že prečo tak urobil. Ja len viem, že v tom Freiburgu začínal, hej, nejakú tú kariéru. Takže možno preto neviem, či nie je rodák z Freiburgu. Mám taký pocit, že je. Ale že už tam pôjde v 28-čke? Hodne překvapivý, no. To len tak, akože mi to napadlo, keď začali, že Gnabry Nemec, tak ten Ginter mi tak blikol, vieš, že... Jo. Piču, že ja som z toho úplne, akože, brutálne odvarený. Gnabry pôjde do Schalke, vole. No práve. Kokos. No, to len toľko k tomu, hej, trochu odbeh, takže... Yes, a ten Salah, aby sme to dokončili? Kámo, vôbec bych sa nedivil, kdyby skončil v Realu nebo v City. Ešte v tejto sezóne, či až po tej ďalšej? Ne, teď v žádným prípade, to je ako v City v žádným prípade. Real podľa mňa, myslím si, že po ňom nepúdou, pretože kdyby ho chteli kúpiť, tak musí položiť na stôl 100 míčů. Minimálne. No a když má ročný kontrakt. Na druhej strane položia 100 míčů za Tchouaméniho, vieš. Ktorého ani nepotrebujú. No. Vieš, pravého krídelníka im trošku treba, poďme si úprimne. Jako jo, no. Lepšieho krídelníka ako Salah, pravého asi v tomto svete nenájdete. No, tak dávam tak do pozornosti. Jo. Ja, kdybych si měl vybrat, tak jednoznačne si vyberu Salaha, i když je jasný, že Tchouaméni je mladší a tak dále. Ale... Tchouaméni. Tchouaméni z minulé, ty vole, velký král. No...
No, já bych si vybral radši Salaha. Jednoznačně. Protože víš co, stejně v záloze už máš Kamavingu s Valverdem. Už tam máš dva mladý hráče. No jasné. A Kroos a Casemiro Sangie nezbírají. Oni neodcházejí. No, právě. Tam bude brutální přetlak, že jo. To je, aby ho koupili za 80 a nechali ho na hostování. No, alebo na lavičke, to je ještě lepší. No to určitě by seděl, že jo. To je jako jedině, že Valverde... Jedině, že by nepřišlo pravý křídla a hrál by tam Valverde, že jo. No. Což jako ty vole v lize, no koukat na to, tak to by bylo hrozný. Ale Rodrigo bude hrát, to se nebojte. Minimálně v té lize bude hrát. Jo, bude postupně, no. Takže tolko, no, k tomu Salahovi, jako... Ale zřejmě ostane, nie že zřejmě, určitě ostane v Liverpoolu, lebo Liverpool nepustí Maného a Salaha v jednom roku. To zabudněte. Taky souhlasím, že ne, no. Ale je otázka, podle mě, já si myslím, že Liverpool se dostane do takové situace, že ho na konci smlouvy buď budou muset extrémně přeplatit, anebo Salah skončí v City. Myslíš, že v City? Nedivil bych, vůbec bych se tomu nedivil. Že kdyby to udělalo právě jako, že na truc, víš? Z toho důvodu, že Liverpool mu prostě nebyl schopný dát ty prachy za ty výkony, který on tam předved. Vůbec bych se tomu nedivil, že by... A Guardiola, kámo, věř, že po něm půjde. Guardiola by ho miloval tam místo Mareze. To je jako... Jako samozřejmě rok je dlhá doba, vidíme, že jen s Bapem jsme natali, že někde půjde a nešel. Jo, on ve finále může skončit v Liverpoolu a podepsat, ale potom, když podepíše v Liverpoolu na konci té sezóny, tak to bude hrozný přestřel, protože oni ho budou muset brutálně přeplatit a víc než teď. Keď budeme takovou sezónu, hej, to je zase otázka, no jasně, čo Salah no jasně, a jeho asi... forma, hej, to je velký otázník. Jo, je otázka, jak na tom Salah bude v příští sezóně, ale jestli bude mít tak dobrou sezónu, jako měl první polovinu letos, tak jako v City po něm půjdou, že jo. A podle mě, kdyby měl takovou, že priemernou sezónu, tak stále podle mě si může ještě pýtať velké peníze a jít někde jinde z toho Liverpoolu. Jedně, kdyby měl fakt akože v nějaký průser sezóna, že hrá veľa a nedává jo. Nič, tak potom by si možno povedal, tak berem aj tých 200 od Liverpoolu. Jo. Ale keď budeme mať aspoň takú, že 15 gólovú sezónu, 15 myslím v Premier League, jo. Tak to je stále celkom fajn a stále je to dosť zaujímavé pre tie iné týmy. No. Je to tak. No, a najvyššie, poďme si úprimne, koľko rokov je Salah v Liverpoole? 5? A vyhral tam koľko? 4 trofeje? A potom sa pozrie na to City, vieš, a ty vole, každý rok titul. Minimálne. No práve, no. Vieš? No. Je to tak, žiadny zázrak. Zaujímalo by ma, ako by si k tomu postavili fanúšikovia City, Liverpoolu. Pretože oni City... Tak jasne, ty by ho hejtili, ako myslíš? Blázen, že jo. Lebo oni Liverpool, no, oni City neberú ako konkurenta, nie? Že oni sú kamaráti. Ale kámo, ale berou. Jako v tomhle prípade, kdyby tam šiel Salah, tak ho 100% to berú, ako že jde ke konkurentovi, jednoznačne. Že, myslíš, že by ho zožrali, hej? No ty vole, to by bylo úplně šílený, kámo, jako jednoznačně. Mm. Tvrdí, že chce ostať v Premier League, tak kde jinde by šel? No, do United. To by ho zjedli ještě viacej. Ne, jako jo, ale tam by mu dali klidně 800. A ten Richard Arnold líbá, o, koľko chceš, 800, dáme ti, pohodička. Yes, pojď mou. Pojď mou. Kokos na TikToky, ty vole, tam. Na TikToky, Salah egyptské, kokos, pri pyramídach. Ne, asi, ty by tam dělali TikToky na pyramidách. Kokos, on by tam urobil riadnou tušovku na TikToku. Jaký by mu zrobili privítanie, ty vole, nějaké egyptské faraón, úplně by tam oblekli do toho kosti. Ne, asi. Pičoval by tam tých hráčov, toho Maguire, vieš. Pičo, tu máš. A postavili by mu pyramidu prostred Old Trafford. No, to by ma tiež neprekvapilo, vieš, ak máš tú sochu trojica, bez Lau Čáltu na vedľa, proste vieš, pyramída, Salahovi. No asi, pyramída a Salah na ní sedí. Ty pičo, to by bol hrozný bizár. Ale bylo by to skvělý. Ale bylo by to skvělé a povedzme si úprimne, United zrealizovateľné. Jo, tam je to banda úplných idiotů, ty vole, takže jako, oni by mu podle mě slíbili i tu sochu. Asi jo, no. A možná i nějaké pozemky v Egyptě. Asi. Čas podílu v klubu. Na pozici športové raketina. Víš, čo, horší to nebude, pojď. Ne, asi. My stejně víme hovno, jak nám pojď říkat, co máme dělat. Alespoň budu spoko. Hon. Jo, přivej ty to sportovní ředitel z Liverpoolu. A on, ty vole, to jsem nemyslel takýhle radio. No, už jsi z práce. Kurák Arnold, ty vole. Nemyslím z Liverpoolu Arnolda, ale víte, jak to myslím. Jo.
No, po toho Drinkwatera, ty vole. Ty vole, Drinkwater opouští Chelsea. Na závěr se omluvil fanouškům. Ty kokos. Ach. Blues za Drinkwatera zaplatili 35 milionů liber a investice se jim, se jim nevrátila. Zatím. No zatím ne, nevrátila se jim obecně. O, fotbalista celkem pozbíral 23 soutěžních startů a naposledy za Chelsea nastoupil začátkem srpna 2018. Následně neúspěšně hostoval v Burnley a Aston Villa turecké Kasampase a letos v Readingu. Ty pičo, jsem neprosadil ani v Readingu, kurva. Tak to je král. Spíše než výkony na sebe Drinkwater upozornil pro hřešky mimo stadion. Hned dvakrát se o něho zajímala policie, kvůli řízení pod vlivem alkoholu přišel o řidičský průkaz, vedle toho byl začen za rvačku v nočním klubu. Já, klub a fanoušci jsme velice zklamáni, o tom není pochyb. Hlavně jsou zklamaný ty fanoušci z tebe, ty vole. Zranění, to, jak se ke mně někteří chovali, chyby, již jsem se dopustil, výkony, nedostatek zápasové praxe, seznam výmluv by mohl být nekonečný. S těch uplynulých 5 let si chci vzít jen pozitivní věci. A mě by zajímalo, co si chce vzít, ty vole. Kokos, tam bude odcházet s tou prázdnou krabicí, ty vole. Prej, beru všechno pozitivní. A co, všechno máš? Nic. Jen tu krabici. Ale bral jsem všechno pozitivní. Ne, asi. Jako podle mě už všechno pozitivní vzal a to byl plat. Jo, určitě ano. Tak minimálně ten plat si berie. Ten byl vysoce pozitivní, ale ten už si z klubu neveme, ten už si vzal během toho. Jinak víš, jaký jiný názor má Drinkwater? Ne. Nevíš? Drinkwodka? Ne. Nevím. Druhá splátka za Kanteho. Jako... Fakty. Jako, jo, fakty, no. To jako jo, no. Jako Kante byl levnej, takže... Si řekli, já tak prostě ještě Drinkwater, aby to nebylo, víš, aby na Kanteho nebyl takovej tlak. Kante byl lacný, no. Víš, Kante stál ještě méně jako Drinkwater. Tak to je úplně šílený. Ty píčo. Drinkwater je druhá splátka, myslím, že tam išel o rok neskôr. Yes. A Kante, to chtěl doplnit. Kante vyhrál tu ligu v prvom roku, víš, a hovoril, ty vole, ten Leicester, ty vole, tak hodně málo jste nadal za toho Kanteho, že nechcete nám tam ještě něče hodit, jo, tak vezme Drinkwater, Angličan. Tak za 35, za 35. Zaplní kvóty. Zaplní kvóty za 35, berme. Tak ho zvali, no, Drinkwater. Nevadí, že kontext chcel někoho úplně jiného, víš, jo, ne, Drinkwater vezmeme. Jo, úplně si představuji, jak ten Conte, jo, tyhle Drinkwater by bylo super, to vemte. Určitě ano. A ten Conte jenom, ty pičo. Koho tam chcel tedy, Conte tam chcel tedy někoho úplně suprového, oni mu nekoupili. Koho tam on chcel, ty vole? Nevím, vole, já Barelu. Já už to nepamětám, že koho presně, ale bylo to fakt velké jméno a oni mu vzali. Nechcel, on vydala vtedy? Je to možný, no. Někoho takého, oni vzali Drinkwater. Ale je to jako hodně let zpátky, že vydal teďka už je jakoby vyčichlej, že jo? No, před čtyřmi rokmi. Jo, to byl vydal ještě hovado. Ještě vydal byl asi fajn. Antonio Conte. On vydal tu Chelsea, myslím. Jak to bylo? Jo, chcel právě vydala, čo aspoň som čítam. Takže asi tak, no. Skončil s Drinkwaterom. Je to tak. Jej, pojď Páju. Ne, Peťka. A jo, tak pojď. AC Milano čaká zmena majiteľa. Novým vlastníkom slavného klubu by sa mala stať americká investičná firma Red Bird Capital Partners, myslím, že už je to aj oficiálne, ktorá zaň zaplatí 1,2 miliardy. Obe strany už podpísali predbežnú dohodu. Podľa vedenia AC by sa mal predaj z rúk inej americkej firmy Elliot Management uskutočniť do konca septembra. Mne sa dá fakt, že už je to oficiálne, že tam idú. Ale nie je to úplné prevzatie klubu, ale je to 70% a Elliot ostáva, myslím, že 30%. Ak sa teda nemýlim a moje zdroje sú pravdivé, ešte to dohľadám, keď dočítam. Sme poctení, že môžeme byť súčasťou slavnej histórie AC Milána a tešíme sa, že zohráme úlohu v nasledujúcej kapitole klubu, ktorý sa vracia na svoje oprávnené miesto na čelo talianského, európskeho a svetového futbalu. No tak akože kamaráti, zase nepreháňajte. Milánsky klub získal po 11 rokoch titul a spoločnosť Red Bird má svoj podiel vo Fenway Sports Group, ktorá vlastní FC Liverpool. Takže zaujímavé, európsky svetový futbal, no videli sme v tejto sezóne v skupine Ligy majstrov, tí vole boli horší ako Porto, ale jo, sú na vrchole európskeho a svetového futbalu, oceňujeme veľký prehľad, ale
talianský futbal. Tak Porto bylo ve finále Ligy mistrů skoro. Kedy? Nebo ne skoro, ale částečně. V této sezóně? No. Porto? No. Kde? Však Diaz. Jsi kreten. Já hovorím, jaké Porto, kde si koní? Jak jsem tě úplně zamotal, no, ale ty, úplně, ty pozerám. To úplně. Já pozerám právě, že ty kso, akože masaker. A tak Diaz hrál první sezonu v Portu, teda první půlku v Portu, začal Ligu mistrů v Portu a dokončil v Liverpoolu. A teraz jsem pozrieť toho. Mimochodom cením, že bulvárne športové denníky si idú správy o tom, akože Mbappé rozhoduje o budúcnosti Pochettina, Neymara a ďalších 14 ľudí v klube. Hej, že oni, oni chudáka z Mbappého urobili, teda mi to vyskočilo, Fabrizio Romano to písal, oni urobili úplne z Mbappého, ako keď je to v rámci srandy, že joke, že Mbappé športový riaditeľ, tak je to vtipné, ale keď už reálne napíše nejaký web, že Mbappé rozhodol o budúcnosti Pochettina, Neymara a 14 ďalších ľudí, hej, a niekto to vypustí akože do sveta takúto správu, tak sa nečudujem, že tí ľudia sú úplne jebnutí, čo sa týka futbalového prehľadu a nejakých triegenia, nejakých informácií, lebo tomu uverí absolútny kretén. Jo, ale tak tí proste lidi obecne sú proste úplne mimo. Jakože kámo... Vieš si predstaviť, že Mbappé príde za novým športovým riaditeľom PSG a povie... Vyhoď početí na výhod Neymara a ďalšie 14 ľudí a ten športový riaditeľ povie, dobre? Si to vieš predstaviť? Si to vieš predstaviť? To ani Messi, kámo. Ani Messi nemá takéto slovo, kámo. Ani Messi nemá takéto slovo. Je to úplná sračka, tomuhle věří jenom úplně prostě postižený kripl, kdo tomuhle věří. Oni, je to prostě oni, úplně mimo, kámo, ale lidi tomu fakt věří, kámo, mně několikrát se stalo, jako byli to minimálně 4 lidi, kteří za mě přišli s Mbappem něco a já jenom ne, tak něco se mě ptali a já jenom, kámo, když je to úplná mrtkovina, co to říkáš, jako no, že teraz... snažil jsem to říct nějak slušně, ale prostě to bylo tak moc mimo. Že já, ty píčo, to je přesně to, že lidi, vole, mají ten, ty facebookové stránky a vyskakují jim tam každý 2 minuty jinak, nové informace. Jinak to pridal Sports Bible, nebo Sports Bible, víš? Jo, protože jsou to, vole, jo, ale to je tak nějaký bulvár, vole, nějaká facebooková jako stránka. Jako jo, ale je to taky dost populárné, chápeš ma? Já vím, no právě je to populární, protože to sdílejí tyhle mrtky a každý, komu je 13, tak, vole, to pak, vole, dává na Instagram, že jo? To je hrozné, fakt. Je to absolutně šílený, že jo. To já tomu popravdě nerozumím. To právě proto já jsem rád, ty vole, že lidi poslouchají i nás a pak mají aspoň nějaký normální názor na ten fotbal a dokážou vytřídit ty úplný kokotiny. No. Víš, že jako, když kámo posloucháš podle mě naše podcasty, tak nemusíš s námi souhlasit se všetkým. Nemusíš s námi souhlasit ve všetkým. Já to nejde ani souhlasit ze všetkým. Tak to vidíme prostě pravidelně. Ani my dva spolu nesouhlasíme se všem, že jo. Je spoustu věcí, kde se rozcházíme. Spoustu věcí, kde se rozcházíme s lidma, kteří jsou v našich podcastech a všechny z nich, jo, můžu říct, že úplně všechny z nich hodnotím velice, velice vysoko, co se týče fotbalového know-how. A se spoustou z nich se neschodnu ve spoustě věcech. No jasné. Ale dokážu to nějakým způsobem obhájit a já jsem přesvědčený, že pravidelný posluchač našeho podcastu je, co se týče fotbalové inteligence, vysoce nadprůměrný fanoušek. Mm-hmm, o tom jsem naprosto, ale naprosto přesvědčený, že naprosto. Že kdybych vzal člověka, který neposlouchal v životě náš podcast a potom člověka, který si pustí, já nevím, za měsíc ví, kolik podcastů, 6, tak on si pustí minimálně 3-4, tak jsem přesvědčený, že ten člověk, který si pustí 3-4 podcasty, tak bude, co se týče nějaký fotbalový inteligence a know-how, mnohem dál. Mm-hmm. Jako jednoznačně. To jsem tak možno konšpiraci trošku vypustit, ale no. Myslíš si, že aj trošku za tým stojí Real Madrid a nějaké ich možno ťahanie za nitky, že takto vykreslují toho Mbappého? Ani si nemyslím, kámo. Já si právě myslím, že tohle přesně je to, co ty bulváry potřebují. Oni se toho chytnou sami.
že ani tam není potřeba ten punt z toho Reálu, že víš, jako že možná spíš ty španělský deníky to tak trochu jako vyhypili, že hej, že oni takhle, možná na čem se podíleli, tak bylo to, že dali velký důraz na to, že 300 míčů, že tam odešel kvůli penězům a tak dále a tak dále. A lebo vieš, aj to vyjadrovanie, napríklad Modrić sa verejne vyjadri k Mbappému, mne to príde ako strašne také divné, aby sa vlastne... A co řekl Modrić? Niečo na tlačovke povedal, že ohľadom jeho kontraktu, že neurobím to ako Mbappé, vieš, Benzema sa k tomu nejako vyjadril na Instagrame a takéto veci, plus vrajíš ako španielské denníky a tak, že no, asi to aj oni dosť hrotia. Jako nejaký vliv na to určite má, to jako jednoznačne, ale nemyslím si, že by to bolo tak, že by to bola aká kampaň ze strany Reálu. To podľa mňa práve není potreba. Ja si myslím, že oni práve zatlačili tady na to, že aby zdůraznili to, že tam zůstává kvůli penězům, i když to ve finále tak třeba vůbec prostě není, ale oni to vykreslili tak, že Mbappé dostává několikanásobně větší plat, několikanásobně větší bonus a tak dále. Viděli jsme to, když jsme se tady bavili s Vladem, proto já jsem to chtěl řešit přímo s ním, když tady byl fanoušek Reálu a sám on. Ale když si viděl, tak Vlado taky začal s tím, že no, Mbappé zůstal kvůli penězům. Ale když jsem potom přišel s těma faktama, tak to bylo taky, no tak jako úplně tak to jako není. Víš, že taky už couval, ale v momentě, kdy se jako začala ta téma, tak to bylo, že vysoce, že Mbappé zůstal kvůli penězům a odmítl trofej a historii. Mě to fakt jako vyskočilo od Fabricia Romana a já jsem fakt z toho zděsený, že aká je momentálne antikampaň voči Mbappému. Ja, keď to sú joky nejaké, tak človek sa zasmie. Ale víš, co to je? U mňa to brutálne posúva. Ja mám třeba Mbappého teďka hrozne rád. A ne kvôli tomu, že zůstal v Paříži, ale ja nesnáším nespravedlnosť. A v momente, kdy je niekto k niekomu nespravedlivý, tak ja toho hráče naopak podporu. Ja ho mám mega rád. A pro mňa je třeba Mbappé teďka jeden z nejoblíbenějších hráčů. A to neříkám jako teďka, že mě to jako napadlo jako teď, ale to vlastně se stalo, nevím, třeba druhý, třetí den po tom přestupu. Já jsem se ho hned zastával Mbappého. Jo, to já taky, ale jako já sám nějak v sobě jsem si všiml, že se u mě změnilo, že ty vole, já ho často jako zmíním teďka, co jsme natáčeli nějaký videa, ty videa vyjdou až za díl, ale často jsem ho teďka i zmínil v nějakém videu. Víš, že prostě normálně bych to neudělal, nebo teďka natáčeli jsme TikTok, víš, že byly tam ranec ty vlajky, víš, jsme natáčeli. Mm-hmm. A kámo, řekl jsem, byla tam prostě různý vlajky a jedinou vlajku, kterou jsem vlastně řekl, tak když mi padla Francie, tak se hned Mbappé, víš co, že to bylo takový, že to jsou taky maličkosti, ale samo mě to jak ty vole, tak trošku vole, jak kdyby to bylo, jak to říct, jak takový, že ochrana utlačovaných nebo něco podobného, víš, že když na nější nenadávají, tak já se ho budu zastávat. Mm-hmm. Že takový, jak to, no, jak, no. Inak v tomto sú fanúšikov Reálu akože veľmi, veľmi komickí. Ako ja ich mám rád všetkých, ako každého fanúšika normálneho a tak, ale ja. To, ako oni nevedia prekusnúť, že ich niekto odmietol, je tak extrémne vtipné a mňa to robí takú radosť, že ja som z toho úplne akože vysmiatý. Fakt akože, lebo to úplne vidí, že ich to žerie, že niekto ten ich Real Madrid odmietol. Vieš, úplne proste nevedia to prekusnúť a ja si to užívam. Jo, já taky. A já si fakt přeju příští rok, ať se stane v Lize mistrů cokoliv, já chci, aby Paříž vyřadila Real. Je mi jedno, v jaký fázi. Jo, ale to já jsem to říkal na podcast. Jo, extrémně. A Mbappé, kdyby rozhod. Kámo, to by bylo nejvíc. Oni by ho úplně neviděli. No úplně, kámo, ale já teďka fakt budu, a největší prdel by byla, kdyby ten gol neslavil. To by byla taková prdel, ty vole. No, každopádně já třeba fakt kvůli tomuhle, já hrozně teďka Mbappému přeju, aby vyhráli Ligu mistrů. United tam stejně nebudou, takže můj jako favorit, kterýmu já budu přát Lize mistrů, tak bude určitě Paříž. A je to právě skrz hrozně toho Mbappého, protože já hrozně chci, aby zavřel těm lidem hubu, všem. Aby prostě vyhrál tu Ligu mistrů z Paříží teďka. No vravím, ten článok, keď si akože otvoríte, že ako niekto môže napísať, že Mbappé rozhodol o budúcnosti Pochettina, Neymara, vlastného spoluhráča a 14 ďalších ľudí. No, chtiel vyniť kuchaře a uklízečku. Vieš, ako to, jak toto niekto môže vypustiť vôbec? Ale tak, hele, ja to u tých bulváru, ja to chápu. Tohle je to, na co lidi budú klikať a jejich práce je dělat sračky. Oni si to vybrali
ale pokud se tím už si to vybrali, tak ty sračky prostě dělat musí. A oni jsou prostě živení tím, že dělají hovna a využívají retardovaných lidí, kteří nepoužívají mozek. Je práce bulvárního novináře. Ako, já jsem popravdě chcel ísť po podcaste, že umyť riad a spať, lebo no. Idem dneska na svatbu, ale normálně si dám ještě tu namáhu a na to nahrám dneska ještě reakci, alebo zajtra ráno. Protože toto je úplný úlet, akože, že toto někdo vypustí do světa a už vidíš, ako to za chvíľu prevezmu tie české médiá, zajtra uvidíš články, že proste Mbappé vyhodil 14 hráčov z klubu. Či 14 ľudí z klubu a Neymara a Pochettina. To je... Tí ľudí sú úplne špiny proste, hnusné. Je to crazy, no. Je to crazy. No a toho AC Milano majiteľa zase sme úplne uleteli. Ja som išiel ťuknúť na AC Milano stránku Facebookovú, inak veľmi kvalitná. A vyskočil mi ten Mbappé, tak som to musel povedať. Je to zaujímavé, no. Je to oficiálne. Red Bird je novým väčšinovým vlastníkom AC Milano. Vzali nejakých 70%, už to neviem nájsť, ale už sú oficiálne aj. Takže uvidíme, čo to znamená pre AC Milano, či to znamená nejaký väčší kapitál, pretože vieme, že Elliot Management veľa neutrácal. Áno, takže ak by začali, tak bolo by to fajn aj pre taliansku série A, lebo Inter, no vieme, majú Vlahoviča, majú Zakáriu, ešte nejaké ďalšie nákupy prídu, príde zrejme Pogba, takže tých hráčov hviezdnych bude veľa a jednoducho Juventus v ďalšej sezóne bude patriť k favoritom na výhru v talianskej série a zvlášť keď ACčko nejako nezareaguje, alebo Inter na tie posily. Je to tak, no. Inak Renato Sanchez má ísť do AC-čka. To je nejaká reakcia. Prosím? Renato Sanchez má ísť do AC-čka. Že to je nejaká reakcia. Jaká reakcia? Ako vravím, že Juventus bude nakupovať. Pogba a tak ďalej. Jo, chápu. Ale ten Renato kámo měl dobrou sezónu. Pozor na to. Už dva roky v kuse. Preto vravím, že to je veľmi dobrý nákup. Aha, ok. Ja si myslím, že to říkáš akoby vtipne. Nie, že to je reakcia na tie nákupy Juventusu, ktoré sa udiali a udejú. Že aj AC-čko, Renato Sanchez, keď si sa Kessiem odchádza, ale Renato Sanchez, to je veľmi dobrý futbalista, vieš, takže uvidíme ako ďalej, hlavne tá ofenzíva, teda príde ten Origi a ešte niekto, keď tam príde. Tam tá ofenzíva sa bude musieť hodne posíleť, no. Brutálne. To není ok, no. Tam vôbec to nie je ok. Tam máš iba Rafulia na ľavo, potom máš Giruda, ktorý už pre mňa mal by chodiť hlavne z lavičky, nemôže byť prvý striker. Desiatka Brahim Diaz, tiež nevýrodné výkony. Ten sa vrací do Reálu, že jo? Hej, neostáva Vácečku, som nezachytil. No neviem, tak je na hostování, ne? No je, ale tak nejaká opcia tam asi bude, ale budú si ho nechať. Otázka, si ho budú chtít, no. No, nevýrodné výkony a pravé krídlo prakticky tiež vôbec nemáš, takže... No práve, potrieš pravý krídlo a desítku, no, do základu. A útočníka. Útočníka, hlavne tu desiatku. Otázka, a co s tým Origiem, jestli Origi je do základu, nebo není. Za mňa Origi je posila do starého ACčka, ne do novýho. Jako víš, jakože, tak teďka otázka, ale jaký, jo, otázka, jaký budou mít teda rozpočet, jo, protože jestli jako budou chtějí šetřit, tak je Origi brutální posila. Jestli no, chtějí nakupovat hráče ve stylu Renato Sanchez, tak Origi, vole, je úplně k ničemu. A k ničemu asi ne. No ne k ničemu, správa. Ale první prostě hráš na lavičku. První no. Náhradník minimálně. No to je otázka, první náhradník, jestli nebude spíš Oli Giroud, jo. Otázka, kde s ním rátajú, fakt. Uvidíme, aký ten rozpočet bude, ale každopádne ja Origo nákup nechcem nejako spochybňovať, že by bol zlý. To ja vôbec ne. Za mňa je to výborný přestup do momentálneho ACčka. Momentálne je to hráči jednoznačne do základní sestavy. Ale uvidíme, co sa stane v lete. Takhle ja to beru, víš? Ja si nemyslím, že prišli títo noví majiteľa, že teraz boom, ACčko, 50 miliónové nákupy. Tomu neverím. Tomu neverím. To určite potrvá. Neverím, že bude ACčko kupovať hviezdy. Na to ešte asi nemajú. Ale minimálne to pravý křídlo a desítku by potřebovali nutně, no. Za mňa útočníka teda. Tak tam je ten Origi, že jo? Tak jako budeš mít Origi, Giroud a ještě další útočník na jeden post? Tak já to akože popravdě nevidím, keď tam za Juventus bude běhat Vlahovič, tak já nevidím, akože, že by to mal ťahať Origi. Já takú dôveru v něho nemám. On dal veľa gólov aj tak, ale ty vole, dokáže konkurovať Vlahovičovi? Lautarovi, Martinezovi? No jasný, ale jo, ale tak zároveň máš tam
Víš, že to podle mě nebude o tom, že on by měl být nejlepší střelec ligy, ale máš tam Lea na levý straně, pokud by přišlo druhý křídlo napravo gólový a desítka gólová. Jo, tak to jde, no. Tak to jde. Víš, že takhle spíš, nemyslím si, že tak jak chceš dorovnat Vlahoviče, kámo? To by musel být 100 milionový přestup, jako to koho máš koupit, víš co? To podle mě právě bude spíš stylem, že se ty góly rozdělí mezi víc hráčů, no. Mm-hmm, je to možné. Je to možno nejaký Berardi, možno nejaký Belotti príde, ale ja neviem, nejaký takýto hráči, no. Jo. No poď toho, tvojho. Je, pája. Rangnick skončí v Manchester United i v roli poradce a bude se naplno věnovat práci trenéra rakouské reprezentace. V posledních dnech jsme došli, že pro mě i pro klub bude lepší, když se budu plně koncentrovat na tuhle práci, řekl novinářům Rangnick. Pogba neprodlouží smlouvu v Manchester United a po necelých 6 letech opouští klub jako volný hráč. Francouz na Old Trafford získal 2 trofeje, hádejte s kým. V sezóně 16-17 ovládl Manchester United ligový pohár, Evropskou ligu. Já bych přidal ještě komunitější, protože Mourinho měl treble, stejně jako se Liverpool snažil o treble, ale skončil pouze s doublem. Stejně jako Liverpool double, si mám povedať. Cože? Mourinho mal treble, stejně jako Liverpool double, no. No, jakože právě, skoro. Je Liverpool v nejlepší sezóně v historii skoro dorovnal Mourinho, když byl v United. No, takže Pogba z United odehrál 233 zápasů, střelil 39 gólů a zároveň odchází i Lingard po sezóně, který mu taky nebude prodloužena smlouva, respektive on ji nechce prodloužit. No prostě vedení United je banda úplných skurvených kriplů, buzeranti vyjebaný. Sorry, že mi to tak ujelo, ale kámo, vem si, že Pogbu prostě nakoupíš, nebo vychováš, pustíš zadarmo, koupíš za 100 míčů, uděláš z něho nejdražšího hráče historie, pustíš ho zadarmo. Lingard před sezónou byla nabídka 20 milionů euro, ty idioti ho nepustili a nechali si ho celou sezónu, aby ten Borec nastoupil 2x v základu, ty vole. No a Rangnick, to je úplný vrchol všech vrcholů. Ten Borec je jeden z nejlepších sportovních ředitelů na světě. Oni ho dosadí do pozice trenéra a za půl roku, když je neúspěšný v pozici trenéra, která ani není jeho pozice, tak ho vyhodí i ze pozice sportovního ředitele a jdou do prdele s jakýmkoliv, vole, že se dohodli na něčem. Že to bylo zase, že Rangnick je upozornil na chyby. To bylo, že ví, že on upozornil, že měl by se koupit tenhle, upozornil tam, že tady něco nefunguje a veřejně na to upozornil a 100% se to tam těm kriplům ve vedení nelíbilo, že jo. No jasně, že Rangnick se rozprával na plnou hubu. Přesně tak. A jim se samozřejmě hodilo tam mít radši nějakou loutku, že jo. Takže a Rangnick by tam byl člověk, který by tam udělal vítr a podle mě by vole půlku těch lidí chtěl vyhodit, kdyby věděli, jak pracují, nebo když viděl teďka, jak pracují. A to se jim samozřejmě nelíbí, že jejich teplý místečko si chtějí jako nechat, že jo. Takže tak, kámo, prostě jsou to úplný dementi. A ty vole, to prostě tohle se může stát jenom v United. To je přesně to, já jsem si říkal, když přišel Rangnick, tak já jsem ani neočekával, že to bude nějak boží vole na hřišti. A říkal jsem si, ty vole, tohle je cesta do budoucna, že to nemůže být špatný, když Rangnick bude dohlížet na chod klubu. To nemůže být prostě špatný. Nebo jasně, může, ale nevěřím tomu, že vypadalo to na United až moc jako chytrý krok. No a taky byl až moc jako chytrý, protože se to vlastně vůbec nestalo a ta pozice, kvůli který přicházel, kam on teďka měl přijít na půl roku, aby za půl roku zjistil, jak na tom jsou ty hráči a mohl pomoct novému trenérovi a zároveň budovat celý klub. A i kdyby ten Hag v budoucnu odešel, tak Rangnick tady mohl zůstat, že jo? A být ten, kdo bude držet ten klub a určovat nějaký směr a chod toho klubu. Místo toho ho za půl roku vyhodí. No prostě úplný idioti. K Rangnickovi sa vyjadrím aj ja. Ja som o tom robil video, ale nedáva to zmysel, lebo ja som počúval Fabricia Romana, neviem, aké má on úplne že inside info, ale on tvrdil, že vraj odchádza Rangnick kvôli tomu, že boli by tam s Ten Hagom akože dve silné osoby, hej, a že aj Ten Hag chce akože dohľadať na prestupy a chce byť pri tom a že majú rozličné myšlienky, takže vlastne by tam boli nejaké nepokoje alebo nejak takto to nejako definoval, takže preto Rangnick odchádza. A ja si vravím, že pre Boha, že akéže iné, že však Ten Hag nemá hlavné slovo v United, lebo on tam Romano aj zároveň povedal, že vlastne o prestupoch a o tom všetkom bude rozhodovať Ten Hag s vedením. S tým kriplovským vedením.
hej, bude rozhodovať no. o klube. Prečo by súčasťou toho VG nemohol byť Rangnick? Ja tomu nerozumiem. Vôbec. Vôbec. A kámo, tých vecí je víc, akoby my akoby neviem, kurva, co jsem chtěl říct, vole. Nevím, jsem nasranej. A to je kámo kvůli tomu, že mě jenom nevytočí ty věci na hřišti, že já už počítám s tím, že jsou v píči, ale když vidíš tohle, že ve vedení sedí banda takovýchhle kokotů, tak to je prostě úplně konec. A to víš ani, že ten klub nemůže směřovat dobře. Teď jaká je šance, že ten klub bude směřovat dobře? Já jsem se teďka rozčilil, já se pak zase to, mi to bude uprdele, začne sezóna a po čtvrtém kole, vole, bude po sezóně vlastně. Lebo Romano rozprával, že to je Ten Hag plus vedenie. Ku všetkej úcte, Ten Hag môže byť v novembri vyhodený. No to ne, to nebude, kámo. No budeme 15. Ako, nikdy niečo sa stane. Ten Hag môže byť v novembri vyhodený. Môže byť o rok vyhodený. A my miesto toho, aby sme mali chlapa tam na 10 rokov, ktorý bude rozhodovať aj o budúcnosti Ten Haga a ktorý by mal byť v hierarchii klubu nad Ten Hagom, tak my ho vyhodíme. Že to nedá. A hlavne on sám chtěl Ten Haga, on bojoval za Ten Haga. Presne. Ja tomu nerozumiem, to je taká banda kokotov, primitívnych, tupých tupcov, však proste dobre, že je tu Ten Hag, ale proste je tu Ten Hag a je tu aj Rangnick. Môže aj Ten Hag, keby sa aj poskladal na ono, tak on čo môže? Proste príde mu vedenie, povie, nie, Rangnick je súčasť vedenia a aj on bude mať nejaké slovo, dovidenia. A nie tam takéto keci, A hlavně já si myslím, že on možná teď si říká, že možná i to třeba, i kdyby to tak bylo, tak on si možná teďka říká Ten Hag, že ty vole, lepší než tam mít Rangnicka, který do toho bude kecat, tak si to jenom vyřeším s vedením. A jasně, oni mu teďka naslibovali všechno to vedení. No ale počkej, až půjde do tujího. Víš? A zase se tam ukážou nějaký ty jejich věci, že on bude chtít, vole, nevím, Antonyho. A oni řeknou, ne. To ne, spíš Dybala, taky levák. Presně. Presne, lebo to presne Fabrice rozprával, že to bude Ten Hag plus vedenie. A aké vedenie? Však to vedenie sa nejak zásadne nezmenilo. Tam prišiel jeden borec, teraz bude pomocný toho športového riaditeľa, ale inak tam budú proste podľa mňa tí istí ľudia. Môžu aké pár zmien. Veríš tým ľuďom, o ktorých ani nevieš, že sú? Že zrazu začnú vyberať dobrých hráčov? No neverím tomu. Je banda tupcov. A miesto toho, aby sme my pozerali aj na budúcnosť bez Ten Haga s Rangnickom v pozícii toho riaditeľa, konzultanta, je to jedno, tak my budeme pozerať na budúcnosť Ten Hagom, ktorá bude možno trvať 2 roky. Jo. Možno nie. Dúfam, je to šílený, ako vedení toho klubu je úplne šílený, to je úplná tragédie, kámo. To je proste United a Sparta je úplne to stejný. To je jak proste Sparta v Čechách. Lebo, to ví, že je to zhnilý a je to úplne v píči. Lebo ku všetké úcte, Ten Hag, to je krátkodobé riešenie, krátkodobá stratégia, ktorá môže byť dlhodobá, ale je to krátkodobé. Ale Ten Hag, on tam mohol byť kľudne 10 rokov. Rangnick, on tam mohol byť 10 rokov. A s Rangnickom sme mohli budovať tú dlhodobú akože budúcnosť. Česne, no. A Ten Hag je krátkodobá. A my nie. My krátkodobá, teraz príde Ten Hag, dobre, bude tam 2 roky, a Ten Hag nič. A potom zase príde niekto. A zase niekto. A zase. A mohol tam byť už ten Rangnick, ktorý mohol tých manažerov vyberať, kupovať tých hráčov. Alebo Pretože kámo, víš co, on skončí Ten Hag a oni podepíšu Ancelottiho, kámo. Alebo Conteho, kámo. Nebo no. Že proste to bude zase úplne na random. A zase to bude. No tak ide si skladať svoj tým s vedením. Alebo s kým. Jo. A my zase úplne, ale úplne iný. A my zase 800 miliónov vydrbeme von oknom. Jo. Na jeho nákupy. A to je presne to, co říkal Van Gaal, že proste by měl ísť Ten Hag do fotbalového klubu, ne marketingovýho, nebo nevím, jak to přesně řekl, něco v tom stylu. Banda tupcov. Máš takého športového riaditeľa. Proste, ty ho necháš odísť. Bože môj. Ale inak, ja brutálne cením Rangnicka, lebo to bol proste chlap, čo mal gule. On to presne povedal na rovinu. Jo. Proste sme slabí, treba nám útočníka. Nepriviedli mi ho. Ešte na drzovku vymenoval. Povedal som Vlahoviča, Diaza alebo Juliana Alvareza. Napríklad týchto hráči, týchto sme mohli získať. Jo. Nechceli. Zakariu, nechceli. On to má aj povie na drzovku. Cením brutálne, kamarát. Manda kretén. Jo, ale tohle byl důvod, proč on skončil. Nebyl to, nebyl Ten Hag, nebyl, že se musí soustředit na rakouskou repre, kurva, na co se chce soustředit, když hrajou jeden zápas za rok, ty vole.
Tam se nemáš na co soustředit v té repre. Do repre jdeš odpočívat, ty vole. Hmm. A no, ta je prostě to, že tam byla až moc upřímnost a až moc přímá konverzace ze strany Rangnicka, což je naprosto správně, ale prostě je to něco, co se jako nenosí. No. Takže, já verím tomu, že Rangnick se raz tomu nějak podrobně vyjadří, nějaká kniha. Určitě, alebo určitě, za nějakou dobu. Dúfam, fakt tomu dúfam a to len bude potom jazda. Lebo vidíme, čo, ako Mourinho sa vyjadril, povedal, že on chcel, aby sa mýdl, keď odchádzal, lebo nie, Mourinho tiež naložil tým ľuďom tam vo vedení a tak. A povedal, že chcel, aby sa mýlil, ale že vôbec ho neprekvapuje, že sa nemýlil, ale že United praje, aby sa vrátili naspäť, ale že zjavne mal pravdu. Hej, takže za to vedenie, takže ja som tak tajne veril, že ten Rangnick tam ostane, že tam urobia bordel a dopadlo to úplne ako kot. Ťažko hľadať slova, náš klub je tak v prdeli, že my si ani neberieme, keď sa z neho smejete. No práve, hele, to je práve to, že kamo, pro mňa upřímne by bylo, a to jako neříkam, že chci útočiť na Liverpool, ale pro mňa by bylo mnohem horší skončit teďka jako Liverpool, že těsně pod tím. Protože já se třeba teďka zase naseru. Já se zase naseru, jako teďka. Dneska jsem se fakt nasral u toho. Ale je to hrozně krátkodobý a já budu nasraný na začátku sezóny. Nebo takhle, já po tom, co se děje teďka, tak já už do sezóny, pokud nebude nějaký úplně dokonalý přestupák, tak já už do sezóny půjdu totálně negativně naladěný. Já někdy bude, a jaký bude přestupák. Já už se nenechám namotať. Hele, taky ne na, úplně, ale bude to takový, že si řeknu, jako minimálně to bude aspoň, že to nebude totálně negativní, ale teďka, co jako půjdem do to, kámo, to by muselo úplně přijít nějaký úplně šílený přestupák. Tak přestupák bude dobrý kamarád, lebo uvidíš, koliko hráčů už odchádza. A odcházejí hráči, kteří odjít mali. Ještě další odjídu. Logicky nějaký prídu. Takže minimálně pozitivní s tím, že konečně se nějaký hráči, kteří tam už nemají být odišli. Jo, to asi jo. Další přišli, určitě do toho půjdeme pozitivně. Hej, že aspoň konečně tam neuvidíme, já nevím. No, Jonesa na soupisce, Bajího, aspoň s tímto. Jo, ale jestli jsou na soupisce ty hráči stejně nehráli, že to je úplně jedno. To je jedno, ale víš, ten Bají odjde, zabere nějaké místo a přijde místo něho nějaký hráč, kterého nebudeš poznat. A povie si, OK, tak ty vole, tak nemám tam toho Bajího, ale tam ty vole, tento mladík alebo tento hráč a človek ho kúpili a možno fakt je dobrý a bude lepší, chápeš ma, že veš, teraz si nemal nádej, lebo proste nehral Maguire, pretože bol zranený. Už si vedel, že to Bají a že ťa aj tak nečaká nič lepšie. Tak si povieš, no tak je tam aspoň on, takže možno to niečo zmení, alebo že je tam ty vole na tej pravej strane, neviem, ten Antony alebo niekto, vieš, že si taký, že vie, že môže prísť niečo lepšie, alebo že príde niečo lepšie, ale keď si vedel, že ty vole, máš tam McTominaya s Fredom a príde ti Matič, vieš, tak ako, ani si sa neteší, lebo si povieš, že ty vole, ako sorry, ale viem, čo... No to už víš pred zápasom, že to v píči, vieš, presne, alebo že povieš si, Maguire je zranený, super, a potom, do píči, bude tam Lindelof, a keď sa zraní ešte Lindelof, tak tam bude Bají alebo Jones, vieš, tak akože... To nemáš už nadšenie, vieš, alebo povieš si, ty vole, Show sa zranil, konečne Teles, alebo piči Teles, vieš. No, jasne, no. Tak aspoň tam budú už nejaké iné mená, trošku také nadšenie, určite. Asi, vieš. Ako jo, no, ale ja do toho pôjdu zase úplne bez očekávania. Ako aj ja, pretože... už aj ja, len vravím, aspoň sa budem tešiť na tie nové mená, vieš, že vidím toho v akcii, ty vole, ten Timber možno príde. Ale ani nemám kámo zájem jet na Old Trafford v nový sezóne, vôbec. Tak to ani ja. Ja to ani neuvažujem a to mám k dispozícii, budem aj od tohto mesiace, že už pracujem pre Football Tour, že mám tam nejaké zájazdy a všetko, ale ani nerozmýšľam nad tým, že by som si vybral zájazd na Old Trafford. Špekulujem Barcelona, PSG a tieto veci, hej, že do Kataru, ako sme sa rozprávali, že by sme išli. Tu Paríž bych hrozne dal rád. To, chtiel bych vidieť toho Mbappého. No práve. A chtiel bych i tú trojici, víš, Mbappé, Neymar, Messi, chtiel bych je vidieť na život. Tak ja nad tým rozmýšľam, že v októbri, keď sa vrátim z USA, že tá Paríž padne. Ale ako nerozmýšľam ani, že by som šiel na Old Trafford. A ty si teraz ber, že dostaneš nejaké možnosť ísť niekoľkokrát za sezónu na zápas. A ty si nevyberieš reálne ten klub, ktorému fandíš. Že to už je ako v píči. To už je ako v píči. Vieš, keby to dostal nejaký týpek, že tu máš dvakrát na zápas, tak idem na Liverpool, alebo niekde na Real, komu fandím. Ja môžem ísť na zápasy. A ja ani nerozmýšľam, že by som šiel na Old Trafford. Povedz mi, ako je to v píči. No jasne, no.
Je to tak. Já si špekulám, a pojďme asi do Paříže alebo na Barcelonu. No ale tak, protože to je tak, že tenhle výlet prostě zažiješ, nevím, dvakrát, třikrát za rok a nechceš si ho skurvit. No, a víš, že u United je fakt velká šance, že si ho skurvíš ten výlet. Naopak, když půjdeš na neutrální, presně, tak, si tak to užiješ. Může být jako dost fajn a na United prostě stejně budem každý zápas koukat. To je jasný, protože prostě nemůžeš změnit to, že tomu klubu fandíš. No, to jasný, nezměníš. Tak to takže stejně jak na ty zápasy jako koukat budeš. Dobrý, možná v druhé polovině sezóny už to trošku vypustíš, protože budeš vidět, že to úplně v kundě. Jako letos, kdy já jsem z posledních 10 zápasů viděl 2. Mm. Ale jakoby tu první polovinu sezóny stejně na ty zápasy koukat budeš, ale taky by mě vůbec nenapadlo vybrat si zájezd tam, no. Já bych chtěl na Real, no teďka ne v té sezóně, ale jakoby chtěl bych prostě podívat se obecně na Real, určitě na Paříž. V Dortmundu jsem vlastně, nebyl jsem vlastně v Dortmundu, tak na, nebo ne, byl na Bayernu, nebyl na oboje, teďka nevím, kurva. Já jsem byl na oboje. Ne, byl jsem na obojem jsem byl. Byl jsem ale na ty oboje, jsi byl no. Na Dortmundě? Jo, já tam byl kámo s Cábí, já tam byl s Cábíkem právě. Ano, ale ty jsi byl na zápase Německa, ne, pokud vím. Tak to je možný, no. Lebo tak já si pamätám, my jsme mali spolu na Dortmund a ty si to zrušil vím, no. V ten deň. Jo, a potom si babču, no. Áno, a potom si tam šiel o nejaké týždne, dva, ale to určite nehral Dortmund, kamarát. Aha, no tak ako, ja asi na Dortmundu hráli Nemci. Ja ti nechcem kriudiť, ale mne sa dá, že ty si na Dortmunde nebol. Myslím na Borussiu, originál. Jo, no tak v tom případě bych chtěl na BVB určitě. Ty nevím, či si nebol. A kamo, já hrozně, víš kam bych hrozně chtěl? Já bych chtěl brutálně do turecký derby. To musíme kámo dát. Já bych chtěl, nevím jaký, ale nějaký turecký derby bych chtěl dát. Protože tam to po nebude úplný masakr. No, Beşiktaş Fenerbahçe, to bych chtěl hrozně zažít. Takovýhle, jako největší jízda by bylo, že do Argentiny, že River Plate versus, no, to by byla jízda, ty vole. Ale to je zase Jižní Amerika, tam to jako nedám. Ale chtěl bych to Turecko, no, že dát kámo vychytat Fenerbahçe s Beşiktaşem. To by mohla být dobrá řežba tam, ty vole. Ty pičo. Kámo, to tam To mě jako hodně láká, no. To by bylo masakera, to by jsme tam museli jíst, ty vole. No, tak to by byla jazda. Jo, tak určitě bychom nešli ve dvou, šli bychom ve víc lidech a vzali bychom nějaký taký větší kluky, že jo, nějaký. Já bych řekl pár klukům, který se nebojí. No, mám jich okolo sebe dost, takže určitě by jeli rádi, kdybych jim řekl, hele, pojďte na fotbal, pojďme se tady podívat, ale dáme výlet. Já volám chlapců z Hala Madrid, oni byli taky macatý, takže oni byli těž dost velký. Jo, já tady bych mu vole vyhazovat z pražských klubů. No, to je těž cesta. Jako já se o seba nevím. Zjistím, kdo z nich kouká na fotbal, ty vole. Tak no, hele, kluci, pojďte se podívat. Nahoře vě, že potřebujeme ochranku. Keby možno viděli těba, tak povedali, že turista, takže tě nechají, tak kámo. Ale já vyzerám úplně jako Turek do piči, hej. Mě by se hned pýtali, že komu fáním. Ezil, vole. No právě, mě by hned se pýtali, že komu fáním a pověš špatnou stranu asi úplně v piči, kámo, když tam zabiju někdy ještě. Neřekneš, že jsi turista, že jo? Keby mi neuvěřili. Je, tak bych vole si našel někoho jiného, bych to nahrával se Sakem, vole, no. No, však jasné. Kokos, no, ale ne, tak vemem nějaký to, nějaký velký kluky. Větší kluky, já tady se poptám pár kámošů, oni budou rádi, že to, že se někam podívají. No. A já vybavím nějaké. Tam se nám, ale s nima se nám v žádným případě nic nestane, tím jsem si naprosto jistý. Já vybavím. Byl jsem několikrát někde a nikde si na mě ani nikdo špatně nepodíval, se jej nedovolil, ty vole. Já vybavím nějaké nože pro jistotu aj tak. Není potřeba. Ne, vůbec, ani obušky, nic také. Máme lidský nože. Aj, no ale já nevím, ale víš, ty Turci jsou blázni, oni na teba i mačety vytěhnou, víš, tak chlapci s rukami proti mačetám, to těž není sranda. Tak zvládnou všechno, mají teleskopy, řeknem dolarovi. Já bych som predsa ty nože aspoň zobral. Ne, teleskopy nepotřebujem. Řeknu dolarovi, že má to, že potřebu pár kusů merče. On udělal jako svůj merč teleskopy, to nevím, jestli víš. Trošku jsme odběhli od fotbalu, ok, ale no dolar, znáš dolara? Počul jsem, ale jakože nepočúvam ho nič. Ok, jo, já ho miluju právě, já poslouchám Ranec skladby. A on má jakože v jednom traku, že treku, můžeš zvedat klidně 100, stačí teleskop. A kámo teďka udělal právě že teleskopy a jmenuje se můžeš zvedat 100. Takže udělal teleskopy a reálně prodává prostě teleskopy, že jo. Takže to no, takže když tak od něho vemu pár teleskopů a
ať jsme líp chráněný. Rozumím. No. Můžeme se zeptat Turku, kolik zvedáš? A on, 110 a já. No, můžeš, bum. Teleskop. Ne, jsi. A kolik zvedáš teď? Zvedneš aspoň sám sebe. V té země tam. No, trošku jsme odbyli od fotbalu. Změny v Chelsea? Ne. Je jasný, kdo si zaslouží zlatou loptu, kokos. Messi už zasmluví o zlatý míči. Čo prdele. Vyhrál se jakou trofej z repre, tyvo, a už je zase aktivní. No. To je král, no pojď, povídej, pojď, Leoše. Benzema má za sebou výnimočnú sezónu. Od 8 finále bol kľúčový hráč v každom zápase a nepochybujem o tom, že si zaslúži získať zlatú loptu, povedal Messi. Benzema mal na 14. titule Realu Madrid veľký podiel, v 12 zápasoch si na svoje konto pripísal 15 gólov, čo je najvyšší počet v tomto ročníku. Francúzsky reprezentant sa s klubom tešil v tejto súťaži 5. krát a premiérovo vsietil dvojciferný počet gólov, pričom v celkovom počte presných zásahov sa vyrovnal na 3. mieste Robertovi Lewandowskému. Tak my o tom nepochybujeme už dosť dlhšiu dobu, že kto si zaslúži zlatú loptu. Luky ešte pochyboval, že on to chcel aj Lewandowskému ešte v semifinále. Za mňa to je jasné už od štvrťfinále, že to získa Benzema. Jo, jo, souhlasím, určitě. Jo, jo. Dotáhl ten tým, jakoby individuálně na tom prostě byli podobně, ale Benzema byl lepší v těch důležitých zápasech, to rozhodlo. Asi tak. Takže myslím, určitě jednoznačně se zaslouží za tým. Mějím, jako tato Messiho podpora išla verejně po internete, já jsem mu nikdy ještě nezachytil okrem nášho podcastu, ale ak ide nějaký verejně po internete, tak to může mít aj zásadný vplyv na hlasování těch lidí, kteří o tom hlasují. Je to dost možný, no. Že už keď to povie Messi, hej, že... Jo, a Messi to dělá takticky, jo, on řekne, ty vole, ten je hodný, on tady podporuje někoho jiného, on moc dobře ví, že nemůže vyhrát, jo. Tak mu dáme hlas. Ne, asi. A ty lidi, ty vole, ten Messi je hodný, tak mu to dáme, ty vole, jak na Pedriho. Jak já jsem dával, nie na fotbal netradičně, že Benzemovu sezónu a potom jsem hodil komentár, že no, tak bude druhý zlatý lopti za Messi, že skvělá sezóna. Asi mega dobrá sezona, bude druhé, no. Kámo, dneska na mě někdo, myslím, že to byl Sako, vole, nebo nevím, jestli to byl on, anebo někdo jiný dneska, co jsem byl na tom FIFA turnaji, tak na mě někdo vytáhl něco s nějakou cenou, že cena za něco, víš, jak my jsme dávali ty ceny, vole. Mm-hmm. Tak tam něco takového bylo. Jo, kámo, hej, ty by se třeba mega bavil, že my jsme tam měli, měli jsme takový, že livestream, nevím, jestli to bylo pro očko, ale bylo to jakože stage očka. No a kámo, a měli jsme tam live stream a odevírali jsme balíčky, ne? A kámo, tam byla půlka toho streamu byla o Pedrym. Je tam bylo, víš, že my jsme otevřeli balíček a hned Pedry a já. Ty pičo bojovnej, kokos, zkrátil si dovolenou, ty vole. A úplně pak jsme tam, a nám padlo asi třikrát, ne? Takže to tam bylo vždycky o něm. A ty vole zase Pedry. A já říkám, vidíte, Pedry si zkrátil dovolenou, my jsme ještě lepší jak Pedry, my jsme na ně ani nešli. Je to takže ty vole. Je jako velká jízda, no, ty vole, takže a furt jsem tam dával zkušený a bojovný, to bylo u všechno. Jdeš na dovolenku, či nejdeš? Či... Jako jo, no, jsem Petri. Ale jedu na Zrče teďka příští měsíc, no, 9 až 12, nebo 9 až 13. Tak to nie je dovolenka, to je prostě žranice čistá, ožran party. Jo, jo, to jo, no. A potom pojedeme i někam s klukama. Možná už tenhle měsíc, to nevím. Buď tenhle, nebo ten příští. Tak pojedeme s klukama na 10-14 dní, ale bude to něco takového, jakože Egypt, Tunisko, nebo něco takového, že hej, fakt si půjdeme lehnout k moři jenom, víš. Rozumím. Lehnout k moři, vememe nějaký brka a dáme chill. Nic, jakože žádný to, no. Taková Panská jízda. Brka do Egypta by som nebral. No, to tam nějak vymyslíme. Neboj. Tam to je asi lepší vymyslet. Já právě jdem do Neapola další týždeň. Yes, ty vole. Kokos. Když tam oslavit druhý místo ve finále Ligy mistrů. Jdem tam běhat s dresem Liverpoolu. Ne, asi. Kámo, musíš dát tu fotku před stadionem Neapole v dresu Liverpoolu. Kámo, má zjedě, keď si já oblečem dres Liverpoolu. No to jo, kámo, ale musíš dát tu fotku před stadionem Neapole. Kámo, ale ma zjedia, keď ja si dám na seba dres Liverpoolu. Proč? Neviem. Kámo, musíš, vole, budeš v Neapoli, tam nemůžeš běhat s jiným dresem. Bylo úplně skandál, kdyby jsi běhal s jiným dresem. Kámo, ale já nemám dres Liverpoolu ani. Tak si ho kup, vole, prostě v Neapoli nebudeš v jiným dresu, ty magore. Tak já jsem chcel právě dres Maradonu si koupit, vieš.
Ne, kámo, musíš dres Liverpoolu, vole, na počest podcastu Fotbal netradičně. Kámo, já když pojedu do Neapole, tak 100% kupuju dres Liverpoolu. Ale no tak, keď tam nějaký dres Liverpoolu nájdem, lebo nepoznám, kto má dres Liverpoolu, někoho, tak, tak ho koupím, dobré? Kámo, Sako určitě bude mít, kdy tam jedeš? Ďalší čtvrtok. Tak napiš Sakovi, kámo, napiš Sakovi, domluv se s tím, on má vole, on má doma snad 500 dresů, vole. Tak určitě tam nějaký z nich bude Liverpool. Že on měl spolupráci s někým, kdo mu dával dresy, vole, takže on jich má úplně raketu. Že by mi to poslal, hej? Jo, on by ti to mohl poslat, víš co? A ať to nemusíš kupovat. A... No alebo kupovat dres Liverpoolu, jakože fakt nechcem. Určitě, no. Na čo si ho budem kupovat dres Liverpoolu? Víš, já jsem si dres Benzemu koupil, ale tak to je dres Benzemu, ale chápeš, dres Realu si nekupím, jak si dres City si nekupím, na čo ho budeme doma, chápeš ma? No já vím, no. Ale zkus se zeptat toho Saka, on podle mě bude mít ten dres, jestli ho nevyhodil, tak ho bude mít. Mm-hmm. Ty vole, nějakého Steveho Gerarda předtím. Ne, asi, nebo Suareze. Píčo, až pína jedna. No, ale zase kokotiny vymýšleš. Ne, kámo, ale to tam prostě, vole, to kámo, jestli neuděláš, tak budu jakoby hodně zklamaný. Nefakt? Já jsem chcel fakt dres Maradonu. A nie dres. Hele, choď si tam, v jakým chceš dresu, já chci jenom tu fotku jednu. To klidně si oblečenu na tu fotku a pak ten dres vyhoď. Ale na tu fotku před stadionem Neapole to nutně potřebuju. Si to dám na tapetu v mobilu. Yes? Co se směješ? No dobré, tak já to snad vybavím. Čemu se směješ? Nějaký dres Liverpool snad vybavím. Yes, napiš tomu Sakovi, nezapomeň na to. Ne fakt, protože ty mi pak řekneš, že jsi mu napsal, já jsem mu napsal den předem, už jsme to nestihli. Tě znám, vole. Počkej, já mu poslal hlasovku, vole. Takhle to nejde, vole. Ty jsi na to vysral určitě. Nazdar, Míšo. Ty jeden výherce titulu ve španělské lize. Hele, klučeno. Máš doma dres Liverpoolu? Máš nebo ne? Dobrý, uvidíme, co odepíše. Snad co mu neurazil tím, že vyhráli ligu skoro. Když se nasral na odepsal mi, ne? On mu v píči kokuto. Já si budu dělat kurvenej, furt si ze mě dělá prdel. No, co tam máme dál? Keď má takéto dresy, tak já potrebujem Pulisiča, kamarád, dres. Do Ameriky, budem tam lietať v dresy Pulisiča. Jo. No tak hele, zeptej se ho, bo já mu pak řeknu, ať ti napíšem, že ty bys mu nenapsal, já tě znám, kámo. A ten Liverpool, no, pre teba si tu fotku zrobím, no. Yes. Ty vole, budem v talianskom Liverpoole, 4 dní, nádhera. No asi. Kokos, snad tam nebude pršet, vole. Kámo, kdyby tam chcelo jak v Liverpoolu, to by bylo úplně, ty vole. To by bylo úplně jasná, ta vole. Kurva. Anglická Neapol. Ty fičo, no snad ne počasím, ty vole. Kokos, zachýlil se 12, ty vole, já jsem nespal, ty vole. Já musím umývat riad, ty vole, ještě. No já okamžitě po podcastu jdu spát, kámo, já jsem úplně vyřízený, že jo. A to u Chelsea, kámo, vynecháme, to tam není to, nejsou žádný pořádný ty. Dobrá, tu Barcelonu prečítaj, ty kamarád. Jo. Barcelona požádala o odchod Depaya a dalších 7 hráčů. Informuje katalánský deník Sport. A to víš na schvál. Ten tvrdí, že Xavi Hernández přijde počas léta od těchto hráčů. Neto, Samuel Umtiti, Clément Lenglet, Martin Braithwaite. Kámo, mena sú je po česky, jak po slovensky. Na čo to čítaš, Agreta? Serginho Gest, Oscar Mingueza a Ricky Push. Samozrejme, že za ideálnych okolnosťou, pretože viacerí z nich odmítajú odísť Camp Nou. Sú však na prestupovom sezname a klub sa pokusí ich predať, alebo možno rozvázať smluvu, čo naznačil prezident Joan Laporta. Športové vedenie katalánskeho klubu muselo prijať rázne rozhodnutie a s cílem posilniť káder pred následujúcou sezónou. No, tak co, Vlko?
Co si tam zase dusíš, ty vole? Jsi retard. Jo, to sedí. Co ti povím, Jace? Nic, to si řekl všechno už. Ďakujem. No, tak uvidíme, jakoho Barca prodá, no. To je takový, co tady s toho moc nevyřešíme. Chtějí prodat půlku, nikdo pryč nechce, vím, že královský přeplatili, no, proč by odkázali, vole. Ach, a čo hovoríš na De Jonga? Jo, do United, jo. To jsme nerozobrali, no. Riešia to reálně. Jako 80, když přijde, 80, tak si řeknu... 85 je prepal hrozný. Hrozně, hrozně. On má cenu tak 55-60 max. Jakoby, hele, já bych chtěl Tielemanse prostě. Takže já jsem takovej, že když přijde De Jong, tak Tielemans nepřijde, no. Takže... No, já z něho moc odvařený nejsem, no. Asi ani já, ale zase nebudu nadávat. Ne, to určitě ne. Hele, já to beru tak, že hele, jestli ho chce ten Hák, tak ať jo. Ale odvařený z něho fakt nejsem. Já bych chtěl Tielemanse. Já za Tielemanse bych byl nadšený. To jako jednoznačně. Já Tielemanse miluju. Takže... Na druhé straně De Jong bude suverénně naším nejlepším záložníkem. A to v Barce. No, tak to bude ale a... i Tielemans, kámo. A to v Barce nehrál v Barce úplně, že prime svůj fotbal, hej. A prostě United je suverénně nejlepší. Otázka ta cena 85 milionů. Tak je... United mají, kámo, nejhorší zálohu v celé lize. Jako to má, píčo, i Watford lepší střed zálohy. Nás přehrál Cleverley, vole, s Dupurem, vole, nebo kdo tam byl záloze. No, s Kuckom, ty vole. Takže jako to je, jako United jsou v píčo, oni by potřebovali 4 střední záložníky. Mm-hmm. Takže, jako hele, nebudu určitě nadávat na De Jonga a řeknu si, v pohodě, ale u Tielemanse bych byl fakt nadšený, kdyby přišel. No. Ale skrz tu cenu ten Tielemans, víš, 25. No jasně, Tielemans bude stát 25, to je úplný masakr, ty vole. Jako poměr cena výkon, za mě jsou fotbalově prostě vyrovnaný, plus minus jsou podobný. Hlavně overený, no. Premier League Tielemans. Jo, je ověřený. A tak De Jong zase v té Barse prostě jako, vím, že někdy byl kritizovaný, ale jako reálně je dobrý. Jako nebyl, že kritizovaný, ale podle mě skoro čakali... Fánočko, že čekali asi Jong, víc, no, a že prostě no. To úplně ovládne, on to úplně neovládol, ale zase nemůžeme povedať, že bylo akože zlý, že hral akože zle. Ne, to ne. To by sme mu zase kryvdili, no. To by sme mu dosť kryvdili. To ne, no. Ale kámo, nevím, já bych byl fakt radši pro Tielemanse. Poměr cena výkon je to úplně neporovnatelný, no. Ale vím například, že keď bude mať Frankieho v týme, že ho bude mať veľmi rád. Je to sympatia, jo, to kvalitný futbolista, vie driblovať, výborný záložník. Ja ho budeme hrať. Určite bude patriť k ja tomu taky, najúbenejšiemu, čo mám v týme. To neviem, ale to tak si počkám. Tak koho tam máš radšej? Však tam je úplne banda kreténov, tam nemáš mať koho radšej. Kámo, Roncek, že jo? No tak Roncek a Bruno a ďalej. Varán. Ja mám rád Varana, kámo. No jo, Varana mám určitě rád, kámo, Varan je frajer. Ok, a potom, jmenuji ďalej. Jako je pravda, že Lingzi odchází, no, to je můj král, Poaja odchází, ty vole, můj nejoblíbenější hráči, vole. Ty vole, Dalota mám docela rád. Ok. Tak to dáváš jména, kamarád. Přemýšlím, koho ještě. Jako můj oblíbenec byl Greenwood, teď už není. Nebo takhle, furt se může prokázat, že je nevinný, jo? A v ten moment jako prostě Greenwood byl za mě jako fotbalově výborný. Rashford tam no. Je. To je kokos, ty vole, skurvený, to úplně nesnáším, že? Proč? Asi robíš srandu, kamarád. Co to melej zase, ty vole? Proč máš od Rashforda? Jseš dement, kámo, nebudu se s tou o tom vůbec bavit, ty vole. Ale nevážně, čekám Rashford, tam je to velmi rád. Ty máš rád Rashforda, jo? No, protože jsi politik jak von, vole. Kámo, tak to, že mal akože nepodarenou sezónu, je jednoducho fakt, ale prečo by som ho nemal rád, čak je to fast flyer, kámo, do tejto sezóny. Určitě Rashford jeden z mojich najobľúbenejších hráčov. No, bude tam běhat s tou nálepkou od Fica. Ale však aj ty si, kámo, dával Rashforda, že je to jednoznačně hráč do základnej jedenáctky. To si pamätám jo? Doteraz. Jo, ale po jednej jo, ale sezóne, tak ho znenávidieť. Kámo, mě vytáčí prostě Rashford. Hele, uvidíme, ale jak bude hrát vytáče? Jako letos. Kámo, tím, jak hraje a je to, mně přijde... Však iba jednu sezónu mal, zlou. Teraz. To, čo mali všetci. Hele, čo mali všetci. Ako já Rashforda, hele, jo, já Rashforda, ne, já s tím souhlasím, ale ve mně se možná... Ide, ale já ho mám rád, jakože za no. Mě Rashford do této sezóny neurobil nic zlé a ještě patřil k nejlepším hráčům, suverénně mužstva. Takže mě je Rashford hele, to velmi jo, sympatický ale jako hráč. Ve mně... No mě není, mě vadí prostě, vole, že vole se furt do politiky, ale spíš o co mě... On se nestará do tak politiky. Já vím, ale hele, o co mě spíš jde, že prostě
já prostě nemám rád to, já kvůli tomu jsem právě nesnášel Rooneyho a vím, že je tohle jiný případ, že Paříž prostě není City ani Chelsea, ale i tak, kámo, víš, že seš úplný traget a chceš tady odejít do Paříže a chceš, buď chceš odejít do Paříže, anebo chceš ždímat klub, aby ti dali větší plat za to, že jsi hrál jak úplný idiot. A on jsi do Paříža, či? Tak jako běhalo to jakoby po netu a bylo to i od Fabrici a Fabrici, někde. Fabrici len povedal, že Rashford zvažuje svoju budoucnost v klube. No, to je jedno, no právě a tak víš, že zvažuje budoucnost kontrakt, a proč? No právě proto zvažuje svoji budoucnost, což znamená, tak my ho přeplatíme, že jo? Takže tam ale zase bude... Hele, uvidíme, jak bude hrát. Já si počkám ještě na tu sezónu. To asi všetci zvažují budoucnost, že jim končí kontrakt. Asi tak je to jo, niečo, ale... Nevím, akože, asi jo, ale... Za mňa, akože výkon tejto sezóny úplne, že championship level, nie je o čom. To bolo fakt hrôza, des, škandál. Proste nenájdeme asi horšieho hráča, alebo hráča, od ktorého som v United viacej čakal a hral takto zle, ako je práve... No, z ofenzívy bol nejhorší proste. No, proste fakt to je, Rashford je obrovské sklamanie v tejto sezóne. Kamo, víš, koho mne připomínal? To bol úplne Depay, totál. Víš, že Borec co nedokáže přejít jeden na jednoho. Ale je mu ani zakončení, než si ber, on doteraz dával 20 gólů za sezónu. No, 20 gólů dal jednou, podle mě. Jako. Ale dohromady myslím, jakože dával 20. Alebo okolo 20, 17, 18, určitě mal pravidelně. Čo nie je zlé, čo nie je vůbec zlé. No to ne, to ne. A teraz, on byl úplně jalový, to bylo fakt hrozné. Ale já to zberím takto, že... Fakt, ja som mal Rashforda veľmi rád, stále ho mám veľmi rád a chce odísť, tak nech ide do prdele. Ale ja si tak poviem, že euro, operácia, celá zlá sezóna United, že fakt akože odpísať Rashforda po tých troch sezónach alebo koľkej mal, keď nás fakt vyslovene on ťahal, po tejto jednej, ktorá bola poznačená fakt tým eurom, psychika, zranením, operácia a celá sezóna vlastne United bola zlá, mi príde ako dosť nefér, keď napríklad ten tvoj obľúbený Paja Pogba hral 3 sezóny píču a ešte sa ho niekto zastáva. Jo, tak Paja je búch. No. Ne, ale jo, souhlasím s tím. Hele, s tímhle souhlasím. Ja proste jenom, co mne vždycky vytáčí, je to, když ten hráč právě i po těch špatných výkonech prostě chce někam jakoby jít. Že se cítí urazeně možno, alebo jo, přesně, že nehraje. Ale zase ta zpráva proběhla iba raz. Fakt ona potom se internetom nešířila. Ale kámo, pamatuješ si, jak si, já nevím, jestli to přímo řekl Rashford nebo něco takového, že, nebo to bylo možná jenom u Fabricia, že nehraje. Že on si nestěžoval, nebylo kvůli tomu, že jemu končí kontrakt. Jo, ale to bylo kvůli tomu, že nehraje. A to je možná to, co mě vytočilo. A možná, že od té doby mám na ní nervy. No. Že on prostě byl nasraný, že nehraje, ale on byl úplnej, ty vole, on byl tak šílený, že on si nezasloužil hrát. On to nepovedal. Len Fabricio přišel s tím, že zvažuje svou budoucnost kvůli tomu, že mu končí kontrakt a kvůli jeho herné vyťaženosti. No to, hlavně kvůli tomu, že nehraje. No. Ale nebylo to urobené tým štýlom, že on povedal jak Pogba do médií, že nehrám a som nespokojný alebo niečo. To bolo vlastne len z toho, že zvažuje svoju pozíciu v týme kvôli tomu, že nehraje. To mi zase nepríde až taký akože odstrel, keby to prišiel do médií a povedal maj na drzovku, že chcem odísť, lebo nehrám. Jo, chápu, no. Souhlasím s tým. Takže ja súhlasím, že Rashford mi pil krv celú sezónu, bol fakt podpriemerný, že mal fakt zlú sezónu, ale ja by som sa určite nezbavoval, keby nechcel. Akože odísť. No kámo, počkej, takže on má teďka plat kolik? 2 kila, jo? Niečo takéto. Nebo lehce přes 2. Takže a dejme tomu, že minimálně bude chtít 270-280, protože to bude dlouhodobá smlouva, možná 300. Dal bys mu teďka 5letou smlouvu na 300? Nebo bys ho prodal? Protože jiná varianta je blbost, protože potom už prostě mu skončí smlouva, že jo? Stále si budeš nechat. Takže ty bys mu prostě nedal smlouvu, nechal bys si ho. Mne to príde ako najlogickejšie riešenie v tejto situácii. Uh-huh. Ja by som ho nepreplácal. No ja také ne, ale podľa mňa to stane, no? Že proste dostane brutálnu smlouvu. Ja by som si počkal a potom mu zaplatil, ale dávať mu teda po tejto sezóne dlhoročný kontrakt je blbosť. Si to nezaslúži. Ale na druhej strane, keby to bol ten Rashford z minulej sezóny, tak by som mu to dal. Jo, to súhlasím. Ale po tejto nie, takže ja asi... A kámo, tú sezónu predtým hral dobrý Martial, víš co? No ale ja viem, ale Rashford mal ešte aj predtým sezónu dobrú, vieš.
Takže ja by som si asi počkal to v tomto prípade, lebo dávať mu, ako si povedal, kontrakt na 300 tisíc alebo na koľko, štvoročný minimálne, 4 plus opcia, alebo, alebo to možno bude 250 tisíc, čo mu dajú, ale aj to je veľa. Jo. Vieš, to je hrozne veľká pálka a dávaj mu to fakt na 4 roky, potom kto ho kúpi, vieš, to bude ty vole, ďalší vysedávač na lavičke, ktorého nikto nebude chcieť, takže ono, ako toto hrá v jeho prospech, že možno Rashfordovi, aj keď dáš ten kontrakt väčší, tak ho niekto kúpi, lebo je Angličan. Chápeš ma? Jo. Že je to proste cenený hráč. Tak ho proste ten nejaký menší klub, Everton, West Ham, niekto ho vezme. Jo, keby to bol jo. Nejaký Španiel, alebo nejaký Afričan, Azičan, tak je to už horšie. Lebo on, dokým nemá status homegrown playera, tak je to pre nich nezaujímavé. Hej, nezaplatia ho, ale Rashforda by niekto uplatil. Proste neverím tomu, že Rashford keby odchádzal z United, tak by šiel dajme tomu do West Hamu a ver tomu, že West Ham by mu 170 tisíc dal. Alebo 150. Jo, to jo. Vieš, jo, takže, to jo. A to pre neho nie je až taký skok. Ale možno nejakému Španielovi alebo komu, ty vole, tak si povie ten West Ham, tak my tu nedáme Španielovi, ty vole, 170 tisíc, vieš. No, jasne, no. Takže pre mňa Rashford bude skôr predateľný ako nejaký Kepa v Chelsea. Tak to je jednoznačne. Hej, takže přínos pro kulturu. Že ja zase Rashforda mám rád, Bruna mám rád, Ronska mám rád a potom by šiel ten De Jong, no tam by som to uzavral, lebo De Jongu sme sa začali baviť, no. Jo. No, jo. Ja proti tomu De Jongovi ako nic nemám, no. Proste bych si počkal, jak bude hrát a uvidel. No jasné, ale ako si, určite patrí tým najväčším sympatiakom v týme. To asi jo, ale to je proto, že všechny nesnášíme teďka. Že laťka nie je nastavená vysoko. To není, no. Ty vole. To je, jak kdybys, ty vole. Ja chcem Marko Rujsa s Dybalom. No. A Dybalo by si bral? Ne, si super posral. Ne? Ale mal by si ho rád, či nie? Včera dal gól v zápase finalissima. No, Messi aký dal 2 asistence. Nechcel by si Dybalo. Dybalo by si nemá rád. Ani skrz naše podcasty, ani nič proste. Kámo, ja by som mu hrozne fandil Dybalovi. Hele, já bych mu taky fandil, protože by to byla prdel, jo. Mega prdel. Hele, já Dybalovi právě budu fandit, hele, Dybala, takhle, já bych hrozně chtěl, aby Dybala byl v Premier League, ale ne v United. Prečo? Já nevím, já chci mít Dybalu na očích, ale já mu prostě vůbec nevěřím. Kámoky, víš, jakože, ale jako, já jako fandil bych mu určitě, ale mě by kámo po půl roce začal brutálně srát a já bych ho nenáviděl úplně. Ako je tam veľká šanca, že keď Dybala príde do United, že sa nám proste znechutí. Kámo, ale keby Dybala prišiel do United, tak prvotne by to bolo pre Boha. Oni na čo ho berú? Jo. To akože po futbolovej stránke. Ale po takej tej našej stránke, kamarát, ja by som mal z toho hroznú prdel, kamarát. Hele, první půl rok by to bola fakt prdel. V podcastech by to bol super, ale pak by nás to začalo vytáčet a už by to bola prdel jenom pro lidi, ale pro nás to pro ne. Kámo, úprimne, keď Dybala skončí v United, ja si kúpim jeho dres. Prisahám, tuto bude vysieť hore. Dybala, Manchester United, TikTokeris. Prisahám. To bude taká jazda a s tým ešte merchom, že univerzál jak Dybala. Ty kok. To je ono. Ty kok. Univerzál, bude. Dokáže tancovať na Reels i na tom, i na TikToku. Dybala v United, here we go. Poďme do toho. No, ale on pôjde do Interu, podľa mňa. Ja dúfam, že nie. Ja si myslím, že jo. Nech skončí v United, prosím. Ach jo. Jdeme spát. Děkujem všem, kdo to doposlouchali až sem. Já jsem totálně vyčerpaný, ale zvládli jsme to a děkujem všem, že jste to doposlouchali. A Vilko. No. Řekni ahoj. Aha. Ahoj. Ahoj. Ahoj.